si říct, OK, jdem trance. Na jazz je moc pomalej na mě dneska. Možná večer. Tamhle mám koukat. Ne do webky, tamhle. Zdravím lidi. Ano, ten Alchemist je v intru šitově dodělaný ve Photoshopu na rychlo, nebo v o tom, ne Photoshopu. V Afterech? V premiéře možná? Protože to je normálně natočený, to intro je natočený s dodělaným dodělanou párou zhrnku. Alchemist je tam šitově udělaný, já to musím dělat znova. Plánu to předělat. Čau Rozo, ahoj. A pýta na čau. Těž přiznám, dneska se budu trochu mnout oči, protože od rána šujem do monitoru a přiznám se, že teda moje oči dostávají strašně zabrat. Trošku problém se soustředit na věci, takže uvidíme, jak dlouho mi to vydrží. A to jsem tyho polovinu, to je zajímavý, že polovinu dne jsem šuměl do knih a papíru a ne do počítače. Takže to je asi ze včerejška ještě, prostě unavený oči. Kdyby byla hudba moc nahlas, tak mi řekněte, že jo, se potřebuji trošku. Alchemistra si dám to až odpoledne, teďkon jsem měl hroznou chuť na kafe, takže cheers. A nějaké novinky ze světa konspiračních teorií, kde bych začal. V tomto světě je furt něco nového. Je to zábava. Je to zábava, čas Alchemistru, Alchemistr made in Czechia. Je to tak, krásné plam, já zdravím tě. Je to tak. Podporujeme domácí průmysl, až na některé dárky z Číny, ale jinak je to made in Czechia. Poli, čau. Tak. Jsem se rozhodl, přátelé, že se na vás stoupnu. Já tady mám konečně větrák. Konečně jednou větrák. Tak dlouho to trvalo. Konečně mám lustr s větrákem. Nevím, jestli to bude někde odrážet. Tam mi se to občas odráží v nějakých lesklých površích. A konečně to je příjemný. Já jsem na takový přenosný větrák, který jsem se vždycky dával bokem, aby na mě, že tady je taková malá komůrka, ve který jsem. Jo. A tady neproudí úplně optimálně vzduch, zvlášť já mám vlastně okna na západ. Je to tak. Východ, ne jich, v podstatě jeho západ, spíš takový. No, není to optimální, protože zvlášť tady v těch vedrech to takhle začíná prát, právě takhle odpoledne, že já musím zastínit v okno ještě. A neprotahuje tady úplně dobře vzduch, takže jsem vždycky jako protahuju trochu tady na chodbě vedle a pouštím sem větrák, to všechno dělat nemusím, už je nade mnou lustr s větrákem. O bože, jenom lehký proud vzduchu, jakou změnu dělá, to je neskutečný. To. Ahoj Adélo. Lucien, dobrý večer. Proč ne večer, hle? Tyjo lidi. Zdá se, že jsme spolu mluvili relativně nedávno. Takže co by mohlo být nového na poli konspiračních teorií od té doby, co jsme spolu mluvili? Well. Když Patrik trošku zabere, tak najednou najde hromadu nových věcí, kterýma vás zasype s radostí. Protože ne, že by bylo úplně nutně super něco nového každým dnem ve světě konspiračních teorií, ale každým dnem člověk najde něco nového, zajímavého a i v tom starším světě konspiračních teorií. Takže, ahoj Aloisi. V podstatě to, co já jsem teď dělal, je, že samozřejmě po obědě jsem si přečet studii, protože that's how we go around here. Takže to, co já udělám, je relativně krátká, takže chill, nebudeme ji tady společně číst, není potřeba, ale udělám si z ní poznámky do Obsidianu. Takže uděláme si nějaký výtažky, trochu o tom pokecáme, to bude relativně krátké. A následně literatura, přátelé. Není to jenom o studiích, je to občas i o knihách. A já jsem dneska projížděl znovu trošku detailně ohledně zdrojů a některých konkrétních informací tady tu úžasnou publikaci. The Secret History of the World of Jonathana Blacka. Je to konspirační autor, nazveme to konspirační teoretický autor, poměrně populární, je to teda pseudonym Moore Blake, nebo jak se jmenuje ten autor. Ale je to jedna z knih, která je potenciálně považovaná za jeden ze zdrojů třeba i Dana Browna. Při tváření věcí ohledně jeho úžasných knížek. Takže to, čemu já se teď věnuju v Iluminátech, tak je nejenom samozřejmě věda o konspiračních teoriích, ale i některé modernější zdroje a takový ten supermoderní revival ve stylu právě Dan Brown a popkultura. Dojížděl jsem teď nějaký 70. 80. leta ohledně popkultury. A to se samozřejmě týká i nějakých konspiračních narrativů a tak dál, a to mě vždycky vede zpátky k Nestě Webster, takže budu si pořizovat i ještě knížku a mám stažený jeden další dlouhý odborný článek o Nestě Webster, protože to je extrémně důležitá osoba a já chci mít co nejvíc dát o ní. S tím, že jako tady ta knížka je absolutně fascinující, jako ne, že bych ji doporučoval jako super nějaký jako detailní čtivo, pokud hledáte fakta, tak je tam nenajdete, je to úžasný freestyle. Chápu, proč to je populární, pokud by neexistuje česká verze.
takže musíte šáhnout po anglické verzi, ale je to neskutečný argumentační freestyle a mimo mladšímu já by to velice imponovalo. A řadě předpokládám lidí, kteří prostě neřešejí kritickou četbu, ale nechají se snadno opít rohlíkem, protože něco zní cool, tak to může velice snadno imponovat, naprosto chápu, proč vypadá to erudovaně, vypadá to, že autor přečetl hromadu jako velký množství zdrojů a že v podstatě navrhuje solidní alternativní výklad našich dějin. To nemohu říct. Existuje samozřejmě určitá kritika na to téma a to co lze vzít z toho, jak já jsem postupoval, tak vy nemusíte úplně nutně číst, pokud chcete dělat video o Illuminátech, celou tu knížku, což je přesně to, co já jsem nedělal. Já jsem četl pár kapitol, které byly relevantní pro mou činnost. Jedna z nich logicky byla kapitola zaměřená na Illumináty, že očekávali byste, že se dozvíte něco o Illuminátech jako tajném společenství, on mnohem víc rejpe teda do zednářů částečně, ale zednářů a v podstatě těch rozekruciánů a všechny těch věcí a hodně jde do náboženství a ezoteriky, jakože hodně, on jede hodně jako freestyle těžký. A zjistíte právě, že časem buď budete číst jeho knížku celou, anebo si přečtete něco o tom, jak on sám pracuje se zdroji, což je právě ta krása. V první řadě tady je prostě kapitola Illuminati and the Rise of Unreason. Fun fact, já to samozřejmě už jsem zapracoval do svých poznámek, ale v podstatě se Illuminátům i ve samostatné kapitole věnuje na třech stranách, neuvádí žádný zdroje, ale já vím, odkud to bere, to je úplně obvious, že to bere od Robizna, jakože to je citlové od toho anglického fyzika, který v podstatě přeložil v úvozovkách konspirační teorie o Illuminátech tehdy na konci 18. století do Spojených států, že? To byly dva, byl to Augustin Barruel a John Robison. A John Robison má populární knížku, kterou já mám tady kopii, která tehdy měla obrovský vliv na přerod té teze do Spojených států s tím, že vlastně oni dva přišli s tím, že za to, že oni měli vliv ve francouzské revoluci. A argumentace, zdrojová argumentace této knihy ohledně vlivu iluminátů na francouzskou revoluci je, tak to bylo. OK. Prostě víme všichni, že ilumináti udělali tohle a pak prostě francouzská revoluce a bylo jasný, že v tom mají prsty. OK, dobře. A to je celý. To je celý. A takhle jede dál. A jede pokračuje. A když se začnete zajímat o to, jakým způsobem on píše, protože on to odhaluje v závěru své knihy, tak vám to začne docvakávat. Tak proto. To je něco jako když vidíte rozhovor paní Drtinový v DVTV s fyzikem Rakem a říkáte si, what the fuck, proč, co? Jak to, že pokládáš tyhle otázky, jak to, že souzníte tady v té metafyzice, řešte fyziku tyhle, neřešte filozofii. A pak ona přijde ke standovi a ona je hluboce věřící a je těžce ezo. OK, už tomu rozumím, tomu levelu argumentace a způsobu, jakým člověk pracuje. Tady něco podobného je super tady v té knižce, protože on má v závěru část, která se věnuje zdrojům, tak doufám, že mám založenou. Jo, já jsem si ji vlastně nezakládal, protože se to dá relativně snadno najít. A je tam pár stranek, kde on vyjmenovává a popisuje zdroje, ze kterých vycházel. A oh boy, to je materiál. To je nádhera. Protože on v podstatě ukazuje, jakým způsobem pracuje, jaký zdroje hodnotí, jakým přikládá rovinu a tak dál. A tam to je krásně vidět, že to je prostě člověk, který sice přečetl tunu věcí, ale já bych to připodobnil trochu tý svý, nazvěme to ezofázi. To, že jsem přečetl desítky a desítky a desítky knih o archeoneustrické hypotézy, o archeoastronautické hypotéze a o alternativní historii a tak dále. Sice znamená, že jsem schopný poskytnout erudovaný zdrojový výklad, zdrojovaný, ale neznamená to, že to je jakýmkoliv způsobem historicky relevantní, že ano. Což je přesně ten příklad toho, co má tady kolega Black, respektive, jak on se jmenuje, Clyde Blake, něco takového. To znamená, že vyloženě, co se týče faktičnosti, tady v té knižce se to hledat nedá. A on to dokonce i sám přiznává. On do jistý míry dělá hrozný hype ohledně jednoho profesora, který napsal obrovskou tunu věcí na teozofii a ezoteriku a okultnu a tak dál. A v podstatě on ho nejenom popisuje jako následníka Blavatský, o který jsme tady x rád mluvili. Helena Petrovna Blavatská, velice vlivná osoba u teozofie na konci 19. století, která vymyslela spoustu lóru, ze který pak vyšla spousta zajímavých tezí nejenom o Atlantidě a mimozemských rasách, pozemských rasách, ale i nacismu třeba. A následně v podstatě on hypuje jeho způsob psaní tím způsobem, že hele, ono to není úplně logicky konzistentní a fakticky ověřitelný, ale je to jako je to metafyzický zážitek v podstatě. A to je způsob, jakým já jako dělám tu knihu. Vlastně není to jako souvislý sled důkazů, ale prostě je to experience taková.
Jakože food for thought, jak se říká, jo, je to, jako máte nad čím přemýšlet, alternativama a tak dále, no. Jako jo, jo, v pohodě, ale, to ale je tak velké, že duní na branách nebeských. A samozřejmě prostě v podstatě jeho vize světa je vliv v podstatě až spirituálních bytostí napříč celou historií, kterou odhalovali různí proroci a reflektovali náboženství a že je něco víc nad tím, co vidíme a tak dále. Je to velice, velice zajímavé. No, takže to byla velice zajímavá věc. S tím, že já jsem pak ještě pinpointnul, nebo respektive našel jsem tam pár tezí, který jsem dostupoval zase ke svým jiným rešerším, k těm vymyšleným konspiračním teoriím. Jak jsme se bavili o těch Discordianech, který vlastně v 60. 70. letech vymysleli vlastní konspirační teorie a udělali, řekli si, haha, to ale bude sranda, když rozšíříme tohle. No a jednu jsem z nich našel přímo tady. Která se týká muslimského napojení na Illuminati, která vyšla původně v Playboyi. Je to tajný vědění tady. Prostě to je tak fucking awesome. Co ty momenty, kdy to je prostě strašně zábavný tady to a zároveň... Já nevím, jak to popsat. No to je zábavný na jednu stranu, na druhou stranu je to... Asi fascinující, pokud něco. Takže to byla moje část dnešní práce, byla kompilování tady těch informací. A zároveň jsem si přečetl další kapitolu z knížky, kterou teda dodělávám, a to je Alfa Omega, rozdíl oproti tomu Blackovi, o který už jsem párkrát mluvil, to je tady Jesse Walker a United States of Paranoia and Conspiracy Theory. To je extrémně rigorózní práce, neuvěřitelně rigorózní práce, zdrojovaná naprosto šíleně a hrozně dobře provedená, hrozně dobře kompilovaná historie vlastně konspiračního uvažování a konkrétních příkladů napříč americkou historií celou. Je to fakt dobře udělaná knížka. To znamená, že jak jsem říkal, to je jedna z těch knížek, která se nečte, ale která se studuje. To je fakt, já sedím vždycky s papírem, s tuškou nebo s obsidianem a velice pečlivě to čtu, koukám se do poznámkových aparátů, vyhledávám si ty zdroje, protože fakt jako musím říct, že tady to je dobrá práce, Mr. Walker. Takže samozřejmě to mě navedlo ke spoustě dalších jiných zdrojů a dobrý materiál najdete právě tím způsobem, že nezávisle na tom, co tvrdí, jakým způsobem, tak vždycky řekne, z jakého úhlu pohledu, případně s jakým zdrojem k tomu přistoupil. Neřekne vám jen tak, že Američani věřili konspiračním teoriím už prostě, když Indiáni to bojovali s prvními osadníkama. To není jako statement, který řeknete jen tak. Doložíte ho, za ho správně formulujete, za ho doložíte patřičnýma zdrojema a zasadíte ho správně do toho kontextu, což je přesně to, co on dělá. Já vždycky, když jsem si něco ověřil, to, co on tvrdil, tak to prostě v tom zdroji bylo, tak jak říkal. Což, jak říkám, to je vždycky taková mediální gramotnost toho nejlepšího zrna asi, no. Že člověk prostě jde a pak může tomu zdroji ve velké části věcí důvěřovat, protože vidí, že velice kvalitně pracuje se zdroji. Takže já jsem četl, teďkon jsem četl kapitolu o... Vlastně 70-kových filmech a jejich odkazů na... různý historický křivdy a konspirační myšlení z dřívějška ve Spojených státech. Řešil tam Ramba docela zajímavým způsobem, zajímavá analýza Ramba a jeho odkazu. Prostě cool. A čekají mě už vlastně jenom asi dvě kapitoly, mám pocit. Dvě kapitoly, no jestli jsem jenom. Pak se dostane k 11. září a k nějakému late. Nějakému pozdnímu pojetí konspiračních teorií. A jako odkazu toho, té historie. Takže ono to vlastně šahá, vyloženě to řeší vlastně od osadníků až po současnou americkou historii, já musím říct, že velice dobře. Takže to je právě krásný, když porovnáte tady ty dvě věci, jak absolutně diametrálně, čekat takhle, tak, jak diametrálně odlišně pracují se zdroji. To bylo zajímavý, já jsem dneska právě nad tím hodně přemýšlel, ještě jsem řešil nějaký zdroje ohledně Dana Browna, protože nevěřili byste tomu, ale najít si informace o tom, z jakých zdrojů čerpal Dan Brown při svý práci, to je teda docela oříšek, najít něco fakt legitimního, relevantního. Takže to jsou takové střípky zatím, mám tam otevřený nějaký další články, který rozebírají kriticky jeho práci, ale většinou se to týká nějaký faktický přesnosti jeho práce, spíš než jeho zdrojů. A ne těch zdrojů, který bych potřeboval, třeba ohledně Illuminátu, tam to je poměrně omezený, takže jsou nějaký interview a tak, a on často tvrdí, on tak jako mlží, aby se to dobře prodávalo, ale... Na čem se odborníci shodnou je, že to je absolutně jasná fikce, která se ohýbá realitu tak, jak potřebuje, protože je to fikce prostě. Takže jsou lidi, kteří i kriticky hodnotí tu fikci, jakože je napsaná fakt trapně, jakože to je Ježíši Kriste, to se ani nedá číst, ale to už je každýho věc ve finále, to není tak důležitý. Pokud to člověka baví, tak proč ne, šo? Tam problém je spíš v tom, když se snažíte ukazovat, že na to vlastně něco bude a ve skutečnosti ne, není, jako evidentně není. No, takže to je docela zábava.
S Radem Patrikou budete někdy s Martinem v Pardubicích, nebo se mi to zdálo? Nebudeme. Já jsem měl mít v Pardubicích původně přednášku pro knihovníky, to jsem pár měsíců zpátky hypoval, že bych tam měl zajet, ale nakonec byla online z organizačních důvodů. Takže ne. A neměli jsme v plánu, pokud vím, nic takovýho. Takže zatím ne, hele. Krimeone, ahoj. Jste tady takový blábol, jako můj otec byl MIB. No, tak v podstatě... Trochu, čau Ivane. Manager, čau. Hinku, nevím, jsem tě zdravil. Alojsi, ahoj. Takže, jako zajímavý, já už ve 12 hodin, jsem měl hlavu jak pátrací balon. Už jsem měl zapsanou tudu věcí, už jako jsem si říkal, OK, takže tady to musím dát tam, tady to tam. Našel jsem hromadu dalších zdrojů a teďko mám vytipovaný dvě knihy, které rozhodně si chci pořídit, ale ty knihy, lidi, jsou drahý jak prase. Problém v tom, že existuje úžasná kniha. A teď se dostáváme k druhé fázi tady toho streamu, ještě než se vrhneme na poznámky. Ilumináti a video. Jak hluboká díra to má být? Protože čím víc v tom člověk hrabe, tím víc odhaluje ty důležitý body, ať už to jsou lidi nebo určitý dokumenty, které způsobily nějaký chaos nebo ovlivnili další lidi. A to, co se stává být jako centrálním, jako hodně centrálním aspektem, který zapadá prostě do těch tezí, protože prostě ilumináti jsou veskrze, pokud něco nejenom vychází z antikatolických strachů ve Spojených státech, ale hlavně byly postaveni ve 20. století na antisemitských konspiračních teoriích. Nebo antisemitských pocitech, nazveme to. Lidí, který jako byla třeba Nesta Webster, extrémně vlivná autorka, o který už jsme tady párkrát mluvili. A dokument, který se toho týká, který byl vlivný jako hovado, ačkoliv to bylo podvrh, zcela jasně a prokazatelně, a dost možná původně satyra, která kopírovala z jednoho populárního díla, ale to už je relativní detail, tak byly protokoly sionských mudrců. A protokoly sionských mudrců, to je kapitola sama pro sebe, to je neuvěřitelný příběh. A já jsem našel, že řada zdrojů se odkazovala na jednu knihu, úplně hypovaná, že to je dokonale rozebraná historická analýza sionských mudrců. Tak jsem našel tu knížku. Lidi, ty vole, ta knížka stojí $250 minimálně. Takže sehnat moderní vydání pod $200 je absolutně nemožný. To je takový spot. Někde to dokonce nabízeli za $800 nebo za $1000. Takže... OK, jakože starší vydání, třeba z roku 80, se pořídit dají. Ale revidovaný vydání, poslední, který je z roku 2006, tak to je... Takže uvažuju právě, jak to udělat, já bych jí strašně moc chtěl. A pravděpodobně to bude zase jedna z investic, no. Asi to bude jedna z investic, že prostě vezmu, když si vezmete i shipping, že jo, vezmu si nějakých 5000, jo. A koupím si knížku, protože za to stojí, je strašně zajímavá a pak akorát musím se najít autora a vlastně počkej, jedna autor naživu ještě? Jestli jste, ta knížka je docela stará. Ježíšek, no. Kolik stran nebo jak stará je, že je tak drahá? To je právě ono. Ty starší edice nejsou tak drahý jako ta nová. Evidentně bylo málo tisků tý nový. Revidovaný edice, asi. A proto je tak drahá, jich málo prostě. Ale přitom je hypovaná jako jedna z nejlepších prací na tady to téma. Jo. Pokud nejlepší vůbec, takže... Jako... No, asi tak. A plus ještě jsem našel perfektní knížku o Nestě Webster. Ale to je zase taky, jo, minimálně $100-150 a uvažuji, jestli mi to za to stojí, protože jsem zároveň našel online skeny a já sice se mi hrozně blbě čtou online skeny, na druhou stranu, zase, jo, pokud mám tu možnost, abych neměl plýtvat penězma úplně, takže je jako jasný, že já se teďkon víc ještě zaměřím, jak jsem říkal, dám, když už nebudu tolik rešeršovat. Já se obávám, že budu ještě rešeršovat, ale tady ty specifické části, protože čím víc čtu, nebo čím víc prostě čtete do hloubky, tak tím víc vidíte ty věci, které nelze ignorovat. A jedno z toho je právě prostě čím dál víc stěžejně to stojí na Nestě Webster a na protokolech sionských mudrců. A jakože vlastně do té míry, že to skoro trochu obrací a twistuje určitý směry toho videa, ve kterým já jsem se vydával. Ne, že by to měnilo narrativ, linku, řekněme. Furt tam je řada relevantních, jako všechny relevantní věci stojí v podstatě, od začátku až do konce furt se za tou osnovou stojím. Jenom uvažu ohledně v závažnosti a směřování některých zdrojů. Protože, jak jsme se tady párkrát bavili o tom, že konspirační teorie do jistý míry v podstatě mohly způsobit druhou světovou válku a podobné věci, no vyloženě to, co člověk čte, je, že
Konspirační teorie nikdy nebyly nic obskurního na okraji společnosti. To byly centrální představy společnosti, které v určitých případech byly vyhypované do té míry, že způsobily světovou válku vyloženě. Takže to je úplně... To je zcela zjevný z toho. Akorát člověk si chce být jistý, aby to dobře formuloval, protože, jak jsem to už párkrát říkal, že to není o tom, že já bych tady s tou myšlenkou přišel. Pár lidí to jako do jistý míry, co jsem čet zmínil, ale ne tím způsobem, že hele, ale to jako fakt je docela důležitá věc, ne? Takže pokud se chceme bavit o škodlivosti a neškodlivosti konspiračních teorií a dáme dohromady veškerý moderní i starý výzkum a historiografický rozbor toho, jak ty lidi uvažovali a na čem stála nacistická ideologie a na čem stále pronásledování židů a na čem stály různý paramilitární organizace ve Spojených státech, to všechno vychází ze stejného. Prostě rozumnácká konspirační teorie způsobila druhou světovou, fuck you know. A způsobuje ty největší sračky i dneska. To je tak zažraná věc do lidské historie, tak neuvěřitelně protkaná strachama budovanýma za poslední staletí, že byla nevyhnutelná do jistý míry, nebo je extrémně dobře stravitelná a prezentovatelná. A samozřejmě teďkon já to říkám polopaticky teďkon, neříkám to tak, jak to bude ve scénáři, je potřeba to líp formulovat, jo, takže neberte mě teďkon za slovo. Ale hodně stručně řečeno, to je to, co z toho vychází. Takže pak člověk uvažuje o tom, že já jsem viděl, že ilumináti nebudou jenom v iluminátech jako rádí dá, prostě no, byli tady, pak se ukázalo, že pak se to přesunulo tamhle, rádí dá, tam se to trošičku inkubovalo, no, pak se to předělalo za Nesty Webster a pak přišel v 60. letech pak se z toho stal vtip a prásk a Dan Brown a je to hotový. Takže OK, to by šlo. Ale to není celý příběh. Jakože ani zdaleka to není celý příběh. Takže Dan Brown způsobil Holocaust, ne. To by musel psát dřív, hele. To rozhodně ne. Ale jeho knížky čerpají ze stejných, jak to říct, základních archetypálních modelů uvažování na společnosti, jako u těch lidí, kteří to způsobili. Což neznamená, že on jako souzní s těma ideologiema. Ne, vůbec ne. Jenom ty příběhy jsou stejný. Takže já teď jako jsem trošku nerozpací, abych řekl. Jako jsem trošku... Kdo může za všechny špatnosti světa umrát? No jako ne, ale jsem na rozpacích, jak hluboko mám jít, vám řeknu. Jsem se trošičku sám jako zakopal tím, že jsem začal teda kompilovat pořádně ten něco, abych začal psát scénář. A teď jsem se dostal do bodu, kdy ty vole, we need to go deeper, jako. Ale ne moc, jako některé věci jsou, jako nechám bejt, některé věci jsou už, ale tady musíme jít deeper, protože si myslím, že by to mohlo být jako hodně zajímavý. Hodně zajímavý nejenom z pohledu jako toho videa a jenom z pohledu fakt, ale to je takový překopat lehce, nebo poukázat na ten paradigm uvažování a to paradigma uvažování o konspiračních teoriích. Jako o něčem veskrze lidským. Veskrze jasným na tom, že je to protkaný historií, že to jsou prostě příběhy, který táhnou, stejně jako jak vždycky příběhy dále mám o tom videa, že jo? Akorát to video bylo o příbězích jako takových na jejich vztahu s konspirační teorií. Ministra na Netflixu, ale... To by bylo cool, no. Pravdu je, že Netflix dá prachy komukoliv, mohl bych to zkusit, jo. Ale jde o to, že v tu chvíli jako uvažuju, co s tím ohledně dílky, že jo? Že když to představuju, tak to je jako Pán prstenů prodloužená edice, to nevím, jestli to je úplně nejstravitelnější věc. A o to víc to hází... O to víc se zdá, že budu muset udělat nějaký verze. Že bude něco, co bude nějak rozumně stravitelný, pokud na to budu mít, a něco jako director's cut. A nebo prostě vydám director's cut a pak z toho udělám stravitelnější verze. Prostě fakta budou absolutně ultimátní a pak z toho udělám nějaký kratší verze. Nevím, uvidím, nevím. Zábava. Samozřejmě při psaní scénáře vám dojde, že některé věci můžete trochu krátit, že některé nejsou tak stěžejní, můžete je zmínit jednou větou místo odstavcem, takže věci se můžou proměnit. Zároveň tady ten scénář bude trochu jiný v tom, že tam budu fakt hodně uvažovat nad tím, jak to pojmout. Bude to zábavný, jenom se trošku bojím deadlineu Vánoc. Nevím, uvidíme, je to zajímavý. A ostatně já si myslím, že o tom to má být. Což se dneska dostaneme k další věci, no, že já teď si uděláme zápisky do jedné studie, co tady mám pěkně. Tady mám tady tu hezkou studii, kterou jsem si dneska přečetl po obědě.
Psychological Benefits of Believing Conspiracy Theories, kratěučká věc od Jana Willema van Pruijena. A jakmile se to zapíšeme, tak se vrhneme na předělaný Patreon, lidi. Musíme předělat Patreon. Je zastaralej byl už 3 roky zpátky. A já ocením vaši zpětnou vazbu k tomu, abychom se podívali, co s tím lze dělat, aby to bylo nějak relevantní. Abych buď zrušil nebo přidal nějaký týry, jestli by tam měly nebo neměly být nějaký odměny, co by se vám líbilo, nelíbilo. A samozřejmě to neznamená, že zpětná vazba bude automaticky zapracovaná, ale já potřebuji nějaký feedback, protože už jsem nad tím párkrát seděl a vlastně jsem nevěděl, co s tím. Než hele lidi, trvá mi to dlouho, přispějte mi kolik chcete, čím víc, tím líp. Jako můžu to tak napsat, ale nějak to nemá ten šmrnc a zase i na druhou stranu, jako upřímně řečeno lidi, jo. Zvyšování cen a inflace je něco, na čím se dlouho nepřemýšlel ohledně sebe, ale můj Patreon stagnuje jako hovado. Zvyšování dolaru, jako jo, dobrý, to tomu trochu pomohlo, to vybalancovalo. Ale problém je v tom, že já fakt musím nějakým způsobem jako stabilizovat a odvázat se od jiných věcí. A uvažoval jsem, že prostě nechci sponzory prostě, nechci, fuckem. Alchemist je jediný takový metasponzor, ale fakt, aby neměl mít sponzory, chci být nezávislý. Což znamená, že si Patreon all the way, koukal jsem na ty český verze, nějak mě to nezaujalo. Takže vlastně to je jediné, co mi napadlo. No. Takže zkusím udělat nějaký revamp, trošku to brainstormovat a já už jsem uvažoval na nějakých odměnách, grafických odměnách. Proberem to za chvíli. Podoj tu krávu, no. To ano. A teď jsem četl komentář pod Chemtrails, že jsem to musel mít dobře zaplacený, takže evidentně já dostávám prachy, o kterých nevím, no. To je asi můj problém je, že dostávám prachy, o kterých nevím. Horty, zdravím tě, díky za raid. Čer, Horty streamuje, nebo jsem nějak poslal lidi? To je něco, co nevím, děje se něco, co nevím. Jaké výhody, že se člověk připadá chytřejší, neřazenější, asi ty jednodušší, nebo je v tom něco hlubšího? Myslíš ta studie? Jo, v podstatě, k tomu se dostaneme. Zdravím vás, lidi. Zdravím vás. Nechceš udělat svůj vlastní Patreon? No tak... Já mám svůj vlastní Patreon, že? Nebo jako, že by to bylo na Patrik Kořenář a ne Fakta vítězí, nad tím se uvažoval. Že by to bylo tohle, že zaměřený na... Protože Fakta vítězí... Jak jsem psal i na tom Patreonu xkrát, jo? Ale že jako lidi... Že aby ty patroni věděli, že já dělám nahromadě jiných věcí. A že ne veškerý můj čas zdaleka jde do Fakt, jo? Což tu chvíli není úplně fair nazývat to Fakta vítězí. Což se samozřejmě časem přetvořilo takhle, takže já nevím. To je právě ono. Ty nevíš, že Horty streamuje, já nemám největší tušení. Minecraft, jo, nebo? Máme to chápat podle emotu, nebo? To je diamantový ten. Jak se mu říká, motička. Horty občas streamuje, to jsou věci. Tak technicky za to já už jsem obrandovaný tím, že jak se jmenuje ten kanál, že jo? Jak se jmenují všechny moje sociální sítě? A ty Kořenář. Jediný, kde to není takhle brandnutý, je Patreon, který je Fakta vítězí, který tvoří Patrik Kořenář. Všechny ostatní sítě jsou pod mým jménem. OK, a ještě mám facebookovou stránku, kde že jo, jsem publikoval věci, akorát poslední od invaze, v podstatě jsem začal být aktivní na svém osobním profilu, že jo? Kde jsem byl v podstatě absolutně dormant, tam jsem nic nedával roky. Takže jo, no. Jej, budu víc vidět, to jsem měl vždycky rád. Tak. Jo, geologické, logicky. Logicky. Paleontologické, počkej, paleontologické? Mám na první pohled poznat rozdíl mezi geologickým a paleontologickým kladívkem. Já neznalec. Jediné, kde to není takhle pojmenované, je to, z čeho chci peníze. Well, když to podáš takhle, hincu. Jo? OK. OK. Zabava. Mimochodem, dnes je to v terminologii samej BS, jako dnes ve zvědátorech, ale nebylo by kultivovanější používat termín konspiracy video theory? Zajímavý návrh, koupejte. Problém je v tom, že za A bullshit je vědecký termín, který popisuje přesně tohle. A já si myslím, že Michael Battle při jeho definování udělal jako kus práce, kdy nadefinoval ten bullshit vyloženě. Jako variantu konspirační teorie bez hmoty v pozadí. S tím, že kdybychom chtěli být trošku pintlých, tak vlastně ne... My bychom se měli oddálit dál i od té teorie, v té konspirační teorii, protože to nejsou teorie, že jo. Oni to jsou hypotézy, které se tváří jako teorie. Protože každý důkaz nezávisle na ověření zapadání do ostatních prostě najednou posiluje tu teorii. Takže to je jaký problém trochu.
Uvažuji, jak ten Butter to nazval. On mu říkal, že by chtěl nějaký konspirační ideje nebo ideologie. Ale to má svoje problémy, takže je to takový... Palo to logicky není špičatý, ale má tam plochu, aby se lépe rozbíjely sedimenty. V tomhle rozměru se ale tohle rozpoznat nelze. Takže místo jako špičky na té špičaté části je jako ploška, nebo je to, že je na jedné straně špičatý, na druhé plocha? Konspirační hypotetik noise, no přesně tak, jako v podstatě, že jo, iluminátor. To je to, co by to mělo být. Dneska jsem koukal na jeden starší díl, proč to řešíme, bylo to o vodě na Marsu a s Martinem se tam říkali, že s vydátorem dáte nějaký kecací stream o kolonizaci Marsu. Že nechápete Jeronův optimismus tomu, jak je ten stream daleko? Aha. Uvago, na to jsme asi úplně zapomněli. My jsme rozhodně chtěli udělat, protože to si nevybavuju, že bych věděl, to jsem říkal já? Se nejsem úplně jistý teďko. Já si vybavuju asi, jaký díl myslíš. To není zas tak dávno, ne? Jakože oblasti obecné existence zvědátorů. Ale já si vybavuju, že jsme chtěli dělat s tím s minimálně s Dušanem Majerem nebo s někým, co řeší SpaceX v Čechách. Ohledně toho, že mě zajímaly jejich zdroje, ohledně jako kritiky vůči SpaceX a jejich technologii. A hlavně vizím, spíš než čemkoliv jiným. Já jenže používat slovo bullshit takové semantické násilí, je to jako říkat jednou ovce nebo tak. Rozumím. Ono je to docela obtížný, no. Protože my chceme mít pořádný termity, který to nažvou a prostě ono mnohdy je to takový, to je taková hovadina prostě, to je vlastně hovadina. To je to, co je obsahem toho, že to není už ani konspirační teorie, to je prostě blbost, kterou někdo takhle napsal a vystřelil do světa a má traction, protože je zní cool, že jo. Takže jako nazví to nějak vznešeně, že jo. Takže tak vidíte, pojďme nazývat vznešeně cokoliv ostatní a neurážíme lidi. Ale prostě bullshit je bullshit. To je takový problém, na který narážíme. Ale jako samozřejmě máš dobrý point. Máš dobrou point. Fuck it. Já to budu říkat po angličtině. Prej Gen Z na to stejně slyší, takže já se odmítám stydět za své anglizmy. Tak. Je pravda, že anglicky to všechny nezní tak strašně. Právě. Kdyby si říkala pičoviny, tak to... Není on čoho. To vlevo je plochý vždy, to vpravo je jednou špičatý jako hřebík, nebo jen ve dvou rozměrech jako střecha. Zase jsem se naučil něco nového. Hypotéza je testovatelná, přesně tak? A ty můžeš otestovat konspirační hypotézu. Ona neuspěje. Takže bude to takový jako... To je vlastně pravda, kdybychom to nazvali hypotézou, tak to znamená, že je furt ve fázi testování. A oni většinou neuspějou teda. No, takhle, oni nikdy neuspějou ze své podstaty. Problém je v tom, že v tu chvíli, pokud tomu říkáme konspirační teorie, tak už jsme ustavili, že to je teorie podle vlastních pravidel. Kdy testování hypotéz uvnitř té teorie má jiná pravidla než vědecká metoda. Takže vlastně možná konspirační teorie není tak blbej název, pokud ale jasně řekneme, v čem je rozdíl oproti teorii z pohledu vědeckého. Tak. Anglicismy, co jsme to řešili, to jo. Anglicismus někdo kritizoval, že to vychází, že to spíš navazuje na pojem anglikánství. Že anglismus by to měl být. Anglie, anglismus, angličtina. Nevím, co anglicismy bylo jako anglikánství. To c, k, c, k, tam hraje roli navíc. Takhle jsem to řešil s někým, myslím, nebo někdo takhle nastřelal, jsem to pak nějak googlil asi rok nebo dva zpátky v komentářích, proto používám anglizmy. Když by na tu vědeckou metodu a teorii měl někdo přednášku, wait. No. Jako když by to bylo takový bedrock současného poznání, že jo, jako. Který je ještě dokonce relativně... Není tak hardcore, že jo. Zase vědecká metoda není nic hardcore, když to vezmete v principu. Ale není sexy, no. A to je ten problém. Let's roll, lidi. Obsidian. Free software pro každého, kdo ho chce. Já ním nevím, jestli je placený, ale užívám ho na takovýhle pěkný poznámky. Můžete si všimnout, že se nám tady množí. Můžete takhle hypertextovat, označovat si poznámky a... já se do něj snažím zapisovat co nejvíc věcí, které mě napadají. Vytvářím si tady takový právě pěkný sítě a máte i takový pěkný graph view, který vám ukazuje, jaký máte různý nody a vlastnosti a znalosti mezi nimi. Můžete tam zjišťovat, že prostě některé nody jsou spojené, i přesto, že byste to původně vůbec netušili, takže... To je věc, kterou já v tomto případě very, very much rád, abych to řekl správně česky. Tak, myslím, že dneska už jsem si tady zapsal pár nových bodíků a dneska se vrhneme na další. Hodíme si novej ten, to nebude úplně super dlouhého.
Mám tady pěkně teda studii připravenou. A proč ta kamera vypadá takhle? Dejte mi vteřinku. No me gusta. No me gusta recherche Sony. Vážně? Ha, takže já musím být víc tady a v tu chvíli. Jo. Já jsem se zbavit toho rámečku, asi ten rámeček je na prd. A na chvíli zatím takhle. Akorát se tam mám hrozně velký ksicht, to nevím, jestli se mi líbí. Ale jsem v rohu, takže asi dobrý. Tak vrátím to zpátky. A někdo, počkej, nesaboval se někdo? Jsem to přehlíd. Nesaboval se někdo? Tady přišlo to horty post... Ne, to byl ten raid asi? Ne, bublinatka se sablá, bublinatka, 16 měsíců. Děkuji ti, bublinatko, omlouvám se, že jsem tě to nehypnul, děkuji ti. Čet, dolů, sjeď, tak. To je ta hudba, kterou dneska máme, víte co? Já mám rád epickou hudbu, já mám rád jazzovou hudbu, já mám rád klid a všechno, ale prostě občas potřebuju trošku nakopnout. Ecological benefits of believing conspiracy theories. Tak, vyvoláme si pěkně šablonu studie. Název je stejný, akorát to prostě bude lépe přehledné, když si to hodíme ještě ve velkým. Tak, autor je jeden, Jan Willem von Projen. Vydal to v dubnu 22, že jo? Ne, 5. května. Tak a byl to... Dojko pak doplním, to je tak důležité. Témata jsou konspirační teorie a konspiracism a rozhodně psychologie konspirace. To jsou asi hlavní témata. Tak. Díky za followy lidi, by the way. A ano, ten software je Obsidian. Já si budu muset udělat nějaký příkaz na to, co používám za software, nebo udělat nějaký nový panely dolů. Ukázkový příkaz sračkování. Hele, Dersle, podívám se, až udělám tohle, jo? Nebo víš co, počkej, já se jenom rychle mrknu, o co jde, ať... Požár v Národním parku České Svíčarsko nespůsobila klimatická změna, ale lidský faktor, dle mužšího zprávy NPS Salová, nepotvrzenou teorií, je umyslené žhářství. Takže hypotézu. Další nepotvrzené úvahy směří k ekoterorismu, umyslené žhářství ekologických aktivistů za účelem vyvolat diskuzi o změně klimatu. Evidence? Kdo to píše? Aha. Cool. Cool story, bro. Jedem dál. Tím se teď odmítám zabírat, ty vole. Bože. Tak, tady potřebuji nějaký držák na studie, ty. Udělám nějaký vysvětlovací komandy, no, udělám. Já se v něm už musím naučit udělat poznámky. Jo, tak hele, mě to taky trvalo dlouho. Jako přejít na něco takovýhleho a věřil jsem svýmu bloku a tak dál, ale jako jo, má to něco do sebe. Furt si píšu věci ručně, furt si ty studie tisknu, furt si tam dělám poznámky, ale to je spíš otázka mýho přístupu ke čtení a lepšímu pamatování si těch věcí. A vlastně mě docela vyhovuje ten proces, že si to přečtu, něco tam udělám a zároveň to pak jednou až dvakrát přepíšu, protože se mi to líp zarve do paměti. Protože kdyby si to jenom přečet a začárkoval, tak se mi to vykouří z hlavy. Metý, děkuji ti mnohokrát za nový sub. Díky. Moje nepotvrzené úvahy říkají, že to způsobili vedleby. Na tom něco bude. Tak. A autor představuje tři potenciální důvody pro tři potenciální psychologické potřeby, které mohou motivovat k náchylnosti ke konspiračním konspiracismu, nazveme to? To je ten termín. I přesto, že dlouhodobé účinky téhož jsou
negativní. Velice stručně, rozvedu to samozřejmě dál. Nebudeme to dneska teda číst komplet, protože dáme si jenom poznámky, to je v podstatě teda shrnutí. Těmi třemi potřebami, nazveme to, dáme to do závěru. První potřebou psychologickou pro příjem konspiračních teorií, jak on to tady říkal. Tady to je jenom shrnutí v abstraktu. On to uváděl tady. Ego defensive conspiracy theories. Conspiracy beliefs can make people feel important and superior and thus are beneficial by helping them defend a fragile ego and sense of worth. Pomáhají chránit... jak to sformulovat? Já to dám do citace. Chránit ego, protože to je, jak on to píše. A podporovat pocit sebe... self-esteem, sebevědomí. To jsou jenom závěry, pak se dostaneme k těm konkrétním poznámkám. On samozřejmě vychází z odborné literatury, stuny a stuny výzkumu, takže to je ta pointa. Kdy on to formuluje teda do třech základních bodů. Zároveň ten druhý bod je, že konspirační teorie jsou racionalizačním nástrojem složitého světa. To je argument spíš Knighta, jak on to přímo formuloval. Jo. Nástrojem složitého světa, ve kterém pomáhají legitimizovat myšlenky a akce jednotlivců. Legitimizovat a racionalizovat. Tak. A ta třetí část je neméně důležitá a to je konspirační teorie slouží jako jistá forma zábavy založená na, jak je česky, intrinsic. Máte dva typy vlastně toho jakoby radosti prožitku. Jeden je krátkodobý, jeden je dlouhodobý, já jsem o tom psal i v seminárkách, ale teďkon jsem zapomněl, jak se jim říká. Pum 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 pum. Vteřinku. Instantní gratifikace, to je ono, to je to, co hledám. Slouží jako jistá forma zábavy založená na... Hlavními taháky jsou emoce. Jsou příběhy a emoce, které zbuzují, bych to asi zjednodušil. Jejich příběhy a emoce, které zbuzují. Velice zestručněno. Do jisté míry nic nového, ale dobře to kompiluje. Tak. Otázku, jak si myslíš, že žurnalistika informuje o Číně a Hongkongu? Poslouchám kritiky, že ti, co žijou v Číně, kritizují novináře, ty youtubery, že nechápu, jak funguje Čína a nevědí, že čínská společnost je jiná než západní a že nemáme celý obraz, ale jen zkreslující. No to rozhodně, no. Tak řada lidí tady ty věci zjednodušuje. Otázka je, jak to jako myslíš. Už jsem narazil krátce po invazi, když se mě lidi ptali na to, jestli si myslím, že Tajvan je druhá Ukrajina. A přímě já mám pocit, že to je otázka taková trochu hloupýho typu, kdy jako objevily se tady ty úvahy, ale samozřejmě tam je řada masivních rozdílů, že jo? Jako jsou tam nějaký potenciální podobnosti. Ale jako dávat samozřejmě ty věci na rovnítko je hovadina. A samozřejmě, že Čína je super složitá a odlišná od západního stylu, nejenom fungování v řadě nevím, ekonomických, politických aspektů, ale taky obecně těch společenských norem, historie, kultury a tak dál.
Takže jako pokud někdo kritizuje legitimně skutečnost, že někdo zjednodušuje Čínu s tím, že na ní aplikuje západní v úvozovkách společenské a politické normy, tak jo, no, to je blbost samozřejmě. Ale samozřejmě můžou být lidi, nebo jsou rozhodně lidi, kteří o tom píšou i novináři jako velice legitimně a kritizují Čínu taková, jaká je její vztah k Hongkongu a k jejím obyvatelům a tak, takže záleží na případu, troufnu bych si říct. To jsou kategorie podle Maslowa a není to sebevědomí, ale sebeaktualizace, ne? Ne, to nebylo Maslow, tady to nebralo jako Maslowa, hle. Koupejte. To by uvedlo, to zase, to, oni když vezmou Maslowa, tak ho uvedou. On nevycházel z Maslowa, pokud vím. Tady v tom případě šlo skutečně ne o sebeaktualizaci, ale self-worth. On to vložně popisuje jako self-worth a confidence. Jo, self-confidence, tak. Je tam vlastně opakem, že je ta... vypadávají slovíčka, takže to musím najít. Když jste křehký a sice jako projevujete se jako nějak, ale zároveň to nemáte vůbec srovnaný, jak je to slovo. Kámo. Ty vole. Normálně vypadávají slova úplně brutálně. Já to najdu. Nebo jako vzpomenu si, doufám, protože to je zábava tohle. Když to vypadá. No tak, když si nejste sebejistý a snažíte se nějakým externím chováním jenom zakrýt svoji tu nejistotu, jak se tomu říká? Tý nejistotě. Dobrá práce. Bla. Consistent with the perspective, citizens display stronger conspiracy belief in high corruption, low corruption countries. Ano. Občané v zemích s vyšší úrovní korupce vykazují vyšší náchylnost konspiračnímu. Korupcí. Má dva zdroje, to je spíš taková, to je právě, to není tak super důležitý, ale je to dobrá poznámka ohledně zdrojů. Sometimes even in increased anxiety, jasně, tak on tam řeší ty negativní dopady, takže on vlastně řeší dlouhodobý negativní dopady, který mají konspirační teorie. Jo. Konspirační teorie mohou v jedné doméně psychiky, psychologie. Snížit obavy. Ale to není úplně dobrá formulace z mý strany. Já se snažím vždycky shrnout tady v tom už. Konspirační teorie mohou v jedné doméně lidské psychiky. To není lidská, to spíš jako pocitů. Mohou na jednu stranu tak. Redukovat negativní pocity nebo obavy, ale shit je, mohou na jednu stranu redukovat některé, tak. Ale zároveň jiné posilovat. Tak, to je asi nejlepší teď. Tak. To je vlastně opak Ukrajiny, nebo Ukrajina porušila neutralitu a o pár roků to se Ruskem dovolilo zaútočit, ale Tajvan je dlouhodobý terč a vlastně jsou dodnes ve vojně. Ukrajina porušila neutralitu? Úzkostlaný koupejte, ale jsi blízko. Já to mám na jazyku vyloženě. Insecurity. No, jak je insecurity? Vzpomněl jsem si na anglickou verzi toho slova. V
Power. Souhlasím, Matýsi, děkuji ti mnohokrát za 26 měsíční resap. Nezdá se ti, že přes prázdniny nějak moc pracuješ? Co to jsou prázdniny? To jsou takový ty dny, ale to už mám 10 let, jo. Od té doby, co chodím do práce, nebo co jsem v pracovním procesu nějakým, tak prázdniny jsou to období, kdy jsem v kanclu je vedro. Takže asi tak. Obousměrné. To hned have ego defensive benefits by making people feel important. Help people rationalize their behavior and therefore make them feel legitimate. And third, have entertainment value by stimulating feelings of excitement. Takže feel important, feel legitimate and feelings of excitement. Jednoduše řečeno, když to hodně zjednodušíme, nebo jakoby najdeme ten core zatím, tak všechno je o tom, čeho nástrojem vlastně jsou ty konspirační teorie. Jsou nástrojem k naplnění citových potřeb. To sebedůležitost. Legitimita a vzrušení. Protože ten entertainment faktor spočívá ve vzrušení v podstatě. Všech příbězích, které jsou vzrušující. Možný nápad na content? Dear Maker create conspiracy theories. Create conspiracy theories tier list? Okay. Okay, cool.
Já jsi říkal, kde všude to tady lidi, a on už je na to vytvořený ten, už je na to vytvořený software. Ha, to je dobrý link. Deus Machine, díky. To někdy, to můžeme udělat for fun. To můžeme udělat někdy for fun. Já. Nice. To některý mě nic neřekl, dumps, to vůbec nevím, co je, tyjo. Ta věně tě je otázka, jestli to jsou skutečně konspirační teorie, nebo jestli to už není jako na creepypasta slash bullshit, jo, ale to je, nebo některý budou hodně, hodně deep, jako. Zajímavý, zajímavý. Díky za link, hele. Na content odvazující trošičku, odlehčující rozhodně dobrý. Tak, a pak jsme tady měli tohle, blaming its problems on outgroup conspiracies instead of inherent flaws in the system, jo, jasně. Kterou je umožňují, často umožňují, ne vždy, často umožňují svést vinu za dysfunkce systému na určitou skupinu minoritu. Lidí spíše než na systém samotný, který principiálně člověku může vyhovovat. To je ta klasika. Kdo může za vaše posrané životy? No není to ten posraný systém, ale ty lidi, kteří jsou sami oběťmi toho systému. Že? Bohužel to je... To je evergreen u konspiračních teorií a u populismu primárně. Populismus ten na tady tom jede. Tak, conspiracy theories as entertainment. Mimochodem jsem rád, že to, že mé pojetí, když říkám, že konspirační teorie vytváří alternativní realitu, tak ano, mám na to odpor v literatuře už. Takže super. Už můžu citovat tady to. Creating an alternative reality that is exciting, attention grabbing and spectacular. Conspiracy theories typically portray an archetypal struggle between good and evil and introduce mystery about the potential dubious role of powerful and important societal actors. Takže ano, v podstatě faktor zábavy. Konspirační teorie vytváří alternativní realitu, nebo reality. Záleží, jak to vezmem. Archetypální boj dobra se zlem, což už známe, to jsme řešili, když jsme řešili manicheismus v konspiračních teoriích. Máme na to note už na manicheismus? Jo, super, máme, paráda. Tak a... Vytvářejí pocit tajemna. To už jen. Tak. Zároveň se nejlépe šíří a zaujmou ty konspirační teorie, které cílí na silné emoce. To je něco, co už známe taky z miliony různých výzkumů a nejenom ohledně konspiračních teorií, ale i ohledně šíření obsahu třeba na sociálních sítích a tak dále. A tady pak máme jen takový krásný příklad ve finále. A sice experimental studies underscore the entertainment value of conspiracy theories. Participants rated a conspiratorial text about the Notre Dame fire or the death of Jeffrey Epstein as more entertaining than a text describing the official account of these events. Což je přesně taková ta klasika, já jsem to měl dokonce v tom videu o jak média mění realitu. Si pamatujete? Neustále jednou za čas to vytáhnu, jakože to je jedno z nejlepších videí, co jsem udělal. A nikdo se na to nekouká, takže šup, sdílet. A kde já bych ho mohl rovnou to. Počkej, to máme prásk. Dělám takhle trapně. To je ono, jde to sdílet rovnou? Nejde, shit.
Fakt, že tam není nějaký timestamp zrovna. Prostě příběhy táhnou, ale o tom to je. A na to jsou studie už to z celého 20. století skoro. Tak, například o požáru Notre Dame či smrti. Píš to takhle, že jo? Jeffrey Epstein. Jeffrey Epsteina jako zábavnější než oficiální. Tady akorát necituje zdroj, takže ten si chci dohledat, ten konkrétní výzkum tady. Cituje řadu zdrojů, tady u toho konkrétně ne. Tak. Cíl na samé emoce samozřejmě. Tak. Simple as fuck. A pak už tady mám nějaký závěr. On říkám, to byla relativně krátká studie, já jsem z toho vytáhl jenom ty klíčové věci. Plus jsem si tam nalinkoval ještě pár zdrojů, který si chci ještě přečíst, protože mi přišly zajímavý. S tím, že samozřejmě pak tady uvádí, že i přesto, že jsou prokazatelně dlouhodobě... I přesto... Tady mám ještě závěr. I přesto, že konspirační teorie mají na své negativní dopady intrinsic gratification to evidentně přebíjí. Autor volně přirovnává k závislosti na nikotinu či kofeinu, si nejsem jistý, kofein neřek. Někde v závěru to uvedl jenom jako příklad obecnej. Gambling, smoking or gambling. Na kouření, takhle jsme to. Jaký gambling česky, ježiš. Hazardu. To byla strana... Tak, to bychom měli. Dysfunkce systému je gramaticky správně s Y. A já jsem napsal někde dysfunkci s někým. Aha. Kde to je? Aha. Fakt, jo. A je to možný, OK. Budu vám věřit výjimečně. Ne, že by to jako vyloženě, i když tady je absolutně důležitý pro ten obsah, tak si to když tak ověřím později. Teď vám budu věřit. Tak jo, to bychom měli, máme další pěkný bodík a máme to nalinkovaný nějak rozumně, kognitivní disonance, manichejismus, je tady něco, co by, možná emoce uvažu, máme note na emoce, ne, a nestalo by za to vytvořit emoce, ale my tam máme prolinkovaný na psychologii konspirace, že jo, takže. OK. And done. Tady mám teda linky kam. Tady to je Injustice Without Evidence, The Unique Role of Conspiracy Theories in Social Justice Research, The Role of Conspiracy Beliefs for COVID-19, jasně. A pak tady byla ta nová. Tu novou jsem si chtěl najít. Misinformation, Susceptibility, Spread and Interventions to Immunize the Public. To je totiž nová věc, to mě zajímalo, tak to jasně jenom otevřu, ani nezapomenu. Než bych si ji četl dneska, ale...
A to je Nature. Ze kdy to teda je? Březen 22. Review article. Sandra van der Lindena. Pointa byla nová studie o snahách redukovat konspirační teorie. Jo, takže nějaký intervence, jak dopadly snahy o to pracovat s konspiračními teoriemi třeba na vládních nebo institucionálních úrovních. Tady se líbí, jak mi to tady vyloženě nazývají imunizace, therapeutic treatments, fact-checking and debunking. Nezajímavé, jestli přijdou s něčím novým, než fact-checking a debunking je důležitý, ale je na hovno. To je jako, jestli je něco obecný závěr dlouhodobě studií, tak jako, je to důležitý dělat, jo, ale ten problém to nevyřeší. To je vyloženě to držení té zdi, jenom aby se nezhroutila rychleji, než se hroutí. To je hrozně optimistické, už velice dlouho pro mě teda aspoň. Já jsem zvědavý, jestli tam dozvíme něco vůbec novýho, ale doufám, že jo. OK, cool. Cool. Tak. Injustice without evidence. Jo, počítal jsem si chtěl taky najít, že není třeba důkazů k tomu, abyste věřili konspiračním teoriím. Tak ještě jednu. A je ono? Jo. To je dlouhý. Kolik z toho je text? 14 stran. Pohoda. Čiže to je ono taky, od Projena. OK. Jsem zvědavý, k čemu přišel, to je taky rok 22, ty vás už půl dne Projene. Ale čeho on to, OK, accepted August 21, dobrý. Vždycky, když to je od jednoho člověka, tak je člověk trošičku jenom si dává majzla, jaký jestli byl peer review a tak, tak to vypadá, že bylo, ne? Open access permission. A tady by mělo být peer review, to nevypadá jako bez peer review. No, uvidíme. Cool. And done. To je další nahromádku přečtených studií. Fuh. Si přepneme na chvíli kameru. Myslel jsi něco i o The Great Replacement Theory? Ne. Ne. To je úplně jiný level a... Hele, člověk to musí redukovat. To je bullshit, který by se dal navázat na nějakou migrační krizi nebo něco takového, ale rozhodně se mi zatím nechtělo o tom dělat nic samostatného. Protože moje... Hele, já se to, jelikož se snažím dělat to, že jako když jdu do nějaký konspirační teorie, tak jdu jako hodně deep dive. Tak teďko nejdu sice takovýhle obecný research o konspiračních teoriích, ale jestli něco čtu v posledních měsících, tak to je zaměřený na Illuminati aspoň, nebo tím směrem. Takže jiný konspirační teorie jako jo, snažím si držet nějaký přehled, ale Great Replacement jsem neřešil detailně. A nejhorší na tom je, že prostě víte, že když si dáte trošku času, tak dostanete se strašně hluboko během chvíle. Ty konspirační teorie většinou nejsou nějak super zázračný. Takže. Asi tak. Když tak to, Ivane, kdybyste to někdy chtěl řešit, nebo kdybychom to chtěli řešit, až budu mít sílu a čas, tak se na to můžeme mrknout, ale je takový konspirační teorie, co bych chtěl řešit, že může to být v pořadí, hele, proč ne? A co tvorba šíření vlastních a žádoucích konspirační teorií? Co je vlastní a žádoucí konspirační teorie? Karle, to mě zajímalo. Horty, měj se, čau. Díky za rej. A ti jde geologie dál. Teda to bylo paleontologický, takže sorry. Je to věda. Na rozdíl od toho, co říká to Big Bang teorie, tak to je věda.
Chci si pěkná skrytnutí, přiznat se, v tom videu není ani jedna kočka, že? Kočka tam není, ale je tam paní pod kořenem. To si myslím, že stačí to. Uvažuji, jestli tam je kočka, to jo. Myslím, že ne. Je tam malý dítě jednou. A to jsou nějaký teenagery, pak tam jsou nějaký dospělí. Pak tam je Zdena pod kořenem hodněkrát, z různých úhlů. Pak tam jsou nějaký televizáci. Je tam Ray Koranteng, čo? Je tam Boryovka. A tam ještě vizuálně, ani nevím. Už se to tu řešilo žárucí a pravdivé konspirační teorie se šíří zásadně hůř. Pravdivé konspirační teorie? Patrick is triggered. Co je pravdivá konspirační teorie? Tak. Takové, které neohrožují fungování společnosti a status quo? A to jsou jaký třeba? Víš co? Jaký to jsou? Mě zajímalo právě. Anyway. Takže to bychom měli. A já se ještě podívám tady vlastně na toho Dana Browna. A možná se zkusíme vrhnout na ten Patreon, lidi. Tady jenom mimochodem mluvil ještě předtím o obětním baránkovi. Ano, to je jeden z efektů, který je často používaný v konspiračních teoriích. Já ho mám tady, tuším, někde taky zmíněný. Akorát ne pod českým názvem, ale... Tyjo, dneska mi ty termity jdou. Já jsem málo spal a strašně se to projevuje, tyjo. Jsem trošku přejetej tady v tom. Můj mozek nefunguje úplně plynule. A možná to taky tím, že fakt od rána jedu a pak už to... Hele, člověk má jenom omezený množství informací a pozornosti. Já nevím, jak to máte, ale já to tak mám, každý den. A pak už se dostanete do bodu, kdy to je jenom o tom, že kámo, tyjo. Stop. jak se tomu říká... Obětní beránek, no, Patriku. Scapegoating je ten, to co myslím. A vítám tady jenom zníku. Přišel s ním Erik Neumann v roce 49, pokud lidé nepřijmou chybu či zkaženost sobě, promaňte ji na ostatní. Tady mám zatím jen takovýhle krátký pojetí, o kterém mluvil ten právě Volker United States of Paranoia. Ty je právě potřeba vymyslet, no počkej, ty nechceš, Karle, ty nechceš vymýšlet konspirační teorie. Protože konspirační teorie v principu jsou o spiknutí nějakým. A spiknutí znamená drtí většině případů, že se někdo spiknul na tom, aby uškodil lidem. Ano, existuje takzvaný benevolent conspiracy, to znamená spiknutí za lepším účelem, ale furt to je určitá forma manipulace. A zároveň víme, jako to je jedna z mála věcí, co jsou potvrzený ve výzkumu konspiračních teorií, že lidi jsou náchylnější věřit konspiračním teoriím, když už jedný uvěří. Takže pokud rozšíříš konspirační teorii, která bude jakože dobrá, tak jenom masivně ovlivňuješ, zasahuješ lidi k tomu, aby byli náchylnější jiným konspiračním teoriím. Takže vymýšlet vlastní konspirační teorie není v žádném případě dobrý nápad. Ostatně proto taky máme obnovený ilumináty od 60. 70. let. Protože Discordiáni je jejich Operation Mindfuck, takže... Nope. Nope. Tady to povolíme, tady to je v podstatě citace. Digitální banán chtěl být cenzurnutý Twitchem, tyjo. Ale já mu to povolím. Tak. To je v pohodě, pane. What was conspiracy theory that became true, Patrick shut the fuck up. Ano, v podstatě, pane. V podstatě to je moje reakce. Ale alchemistra jsem dneska neměl. To je jako v pohodě, já jsem měl kafe, já jsem najetej. S tím problém není. Jde o to, že fyzicky jsem unavený. Že mě už asi 3 hodiny docela bolí oči, jakože se musím soustředit na koukání. A jsem jako, víš to, ten mozek fakt jako nefunguje permanentně 100%, to je ta pointa. A říkám, já jsem toho dneska už střebal hrozně moc a musíme teď trošičku teda chillnout ty konspirační teorie asi, lehce jenom. A vrhneme se na něco dalšího. Spiknutí vrcholních zaměstnanců dopravního podniku za účelem z něj tahat peníze, to je pravdivá konspirace. No, tak to je skutečná konspirace, ano. To není konspirační teorie, asi ne? Mám konspirační teorie o tom, že jsou tu lidé, kteří záměrně lžou lidem, aby na tom vydělávali peníze a používají k tomu zdravotní dezinformace o vakcínách. Oh, wait. Ano, to není konspirační teorie, ano. But that's how it works. A nejhorší je, že tak to funguje, tyjo. Já bych se zase nebál říct klidně 100 let. Protože v době nástupu masových médií a pak s tím rádiem, měli jsme o tom díl z Vidátoru, já tady mám furt knížku, na kterou chci udělat ještě video.
si se lidi objevili, kteří zjistili, tyjo, já můžu lidem nakecat spoustu věcí a vydělat těžký prachy, tyjo. Takže jakmile se krásně rozjel kapitalismus ještě bez regulací a lidi dostali možnost ovlivňovat jiný, lidi si řekli, tyjo, to je ale dobrý nápad tady to udělat, co? A oni se tolik nebojí, tak je trošku postraším a trošku je popíchnu tím správným směrem, abych na tom vydělal chechtáky. Co já si jenom snažím vydělat? Co jako? Za koho mě máte? Každý má možnost svobodně se rozhodnout. To, že já vyloženě lžu, abych vydělal prachy, to jsem jako špatný člověk, nebo co? Měl bych za to být perzekuován. Mezi tím společnost. Možná jo. Tyranie! Omezování osobní svobody! Lidi mají svobodnou volbu rozhodnout se, že nemají dostatečné vzdělání a podlehnou mým bullshitům ohledně zdravotnictví, protože se tvářím, že vím, co dělám a přitom umře jejich dítě v důsledku toho. To je jejich svobodná volba. Když lidi, kteří mají hrozně málo peněz, chtějí trošku žít zdravě a koupí si moje profukovátko vody, který jim z toho udělají studánku, za pouhých 1000 euro, je to jejich svobodná volba, což jako je, ale fakt full turcinál. Princip je stejný. Snake oil power, přesně tak. Nechceš si dát sunlessy na odpočinek? Až uděláme něco s Patreonem. Takže lidi, já o tom pořád mluvím. Pojďme se podívat na ten Patreon. Pak si dáme sunlessy. Mám na to docela chuť dneska. Tak. Tady to je prosím pěkně můj Patreon. Já jsem na něm tak dlouho nic pořádně nedělal, že už, že se změnil se layout, změnily se věci. Ne úplně tak, že by se mi to líbilo. Jak vidíte, poslední post byl, když jsem udělal magistra. A předtím byl post, jo, když jsem začal dělat krátký video o informační válce, což jako, hele, já jsem s tím vlastně na jednu stranu relativně v pohodě, protože to byla ta věc, co jsem dělal, jakože když jsem napsal, že dělám informační videa, tak já na jednu stranu to jako bych mohl technicky za to trošku litovat, že jsem tehdy ten měsíc brutálně jako intenzivně dělal ty krátký videa, na druhou stranu si myslím, že to mělo smysl, i přesto, že mi to bylo absolutně k hovnu, protože Zcela takhle, aby bylo jasný, teď jsme na Patreonu a teď teda we talk money, že jo. Že tady to je prostě moje, co se týče fakt, tak to je moje absolutně dominantní způsob příjmu, protože suby na Twitchi a nějaký příjmy ze sledování na YouTube samozřejmě, když vydávám jednou za 100 let a donaty, to je všechno jako hezký, ale úsměvný. A v podstatě ta primárně to, co já dostávám jako ohledně mýho výzkumu fakt je, jsou peníze z toho, z Patreonu. Kdybych neměl zvědátory a hromadu jiných dalších věcí, tak by to bylo absolutně, to by se nedalo prostě absolutně v žádném případě. Ale samozřejmě jako je absolutně boží, že lidi mě podporují i přesto, že já vydávám jenom za 100 let, to jako zase bez těch lidí by to nešlo, jo. To není žádný obecný statement, to je absolutní realita, jako, že bych musel dělat jiné věci a ztratit čas ne, tam, kde bych a tím pádem by trpěli ty fakta, nebo bych musel dělat jinak a tak. Teď jenom koukám, kde je sakra normálně ta částka, tady vždycky byla ta částka vidět. Proč to jako není vidět? Membership. Mě to úplně změnili? Proč to změnili takhle blbě? Insights, to je hrozně hezký. Den na první dobrou uvidím tu částku. Jenom jako, já to jako najdu, jo? Jenom mě zajímá, že vždycky tady byla vidět částka a oni to skryli. To je jako proto, aby to nebylo vidět na první dobrou, když se dám jiný tvůrce. Já nevím, když dám... já chci ale hledat, čekat. Ne, kde... What? Ne, patreon.com, co je? Ne, what the fuck? Občas nechápu, jak ten Google funguje. Ne, fakta vítězí, patreon.com! What the fuck is wrong with you, man? Jenom tečka... Ano, patreon.com? Okay. .com. Ne payouts, vole, patreon.com. Okay, jsem totálně retardovaný, nebo co se tady právě děje? Patreon. Patreon obecně, ne já. Jesus fucking Christ. Takže teď jsem v nějakým creator hubu, nebo? Má to automatický redirect? I don't give a fuck about automatický redirect.
Co udělá tohle? Patron. Tak, dobrý, teď jsem patron. Find creators. Já jsem hrozně rád, když dělají zlepšení, které jsou pro mě absolutně antiintuitivní. Jo? To miluju u jakýkoliv sociální sítě nebo produktu. Tyjo. Takže oni zrušili... Jo, oni mají počet patronů vidět, ale nemají tu částku, ale ta se dá schovat nebo zobrazit, ne? No a dobře, jak se podívám na fakta vítězí a... I don't give a fuck, hele, upřímně. Mě to hodilo zpátky do creatora, evidentně, mně to je jedno. Fuck it, já vám klidně ukážu insights, jako. Udělali nově, myslím tady to zase, jo. Ale víte, že mám 212 aktivní patronů, je to trošičku, má to trošku... Má to trošku klesající tendenci od posledních fakt, což dává smysl, jako. Tady jsme byli, když jsem vydal to, 235 patronů. Teďko máme 200, 212, to dává, jako, samozřejmě, že vidíte, že ta škála není úplně optimální, jo, ale. OK, má to dlouhodobě klesající. Takže od nějakýho, jo, od covidu. Ne, počkat, no ne, za covidu mi to rostlo ještě. Takže od lena 21 klesám. Jo, když jsem začal dělat ty videa o covidu, jasně. Proto mi se to tak strašně vyplatilo. Dobrý, v pohodě, to je jedno, hele. Pointa je. Kopíruji akciové trhy, asi píšte. Pointa je, že jsme na nějakých kolikat, jo. Na nějakých $830. Což jako je fajn, super, všechno, že jo. Je otázka, jak to udělat, protože to, co tady máme, je, když dáme membership, že? Tak co tady máme? Welcome from Patrik Kořenář. Děkuji vám za příspěvek, fakta vítězí mohou být díky vám kvalitnější a za to jsem vám moc vděčný, Patrik Kořenář. Nebyla tady to náhodou poděkovávací zpráva každému, kdo... Tady to nebylo veřejný, tady to dostal každý, kdo se stal patronem. Já tak mám rád tady designy. Awesome, nevadí. A jedno. Přicel bych, že tam ta částka byla 2 týdny vzadu, video na jednom kanáli. A ty tam tu částku vidíš, Honzo? Ale já jsem ji tam měl vždycky zobrazenou, jde o to pro... Já jsem měl vždycky transparentně vidět částku. Moje otázka je, proč tam teďko není vidět, když jsem to měl transparentně nastavený. Jakože to není o tom, jo, že bych se takhle nasral kvůli nějakým drobným změnám. Jde o to, že pokaždý, když nějaká takováhle firma udělá intuitivní změnu, tak ji udělá proti tomu, co já jako tvůrce nebo uživatel chci. A už začíná být trošku unavený z toho, jako to je celý. Já chci nějakou vizualizaci třeba, jak to udělám. Já chci, aby bylo vidět. Ne, nic z toho nechci. Já chci, aby bylo... Vidět... Benefits exit surveys blocked users, to jsou teda fakt jenom lidi. Takže my page? Takže edit nebo? Edit teda normálně, ne? To tam bývalo taky akorát jinde schovaný. Edit page, tak. Edit page, asi to bude. Aha. To zatím necháme, což je právě otázka, možná bych myslel nějaký jiný cover, protože to je sice od kalendáře a od... Nějaký obrázky, teda barvy. A já, když to mám zaplý earnings visibility, takže jsem to neviděl jenom u sebe. $753, ty vole, já klesám. To ještě, že ten dolar šel nahoru, jako. Jak to by bylo? To prdele. Jestli, já si vždycky, když někdo napíše, vole, jak jsem placenej, tyjo, za tu propagandu státní, tak si říkám, jop. Rozhodně. Já to dělám vyloženě pro peníze. Skřípajíc zubama. God damn it. Ach jo. Adult content to není. No takže to mám zaplý jako visible, no. Tak to je to, co jsem chtěl vědět. Welcome notes. Počkat, co bylo page settings. Jo, tohle. How do you want to welcome your patrons? Aha. Use the same welcome for each tier. Customize welcome notes for each... Přivítání. Ono to vyšlo, jako to docela sedí. Děkuji vám za příspěvek, fakt a vítězí mohou být díky vám kvalitnější, za to jsem vám vděčný. Moc vděčný.
Ještě může být welcome video, ale na tom už to jsem řekl, to už jsem si zaznamenal. Goals, tady to je důležitý lidi. Goals. Goals je v podstatě alfa omega, co s tím dělat. Goaly a týry teda. Goaly a týry to je něco, co bude chtít vyeditovat trochu. Kverty, čau. Ano, mohl jsem si otevřít anonimní tab, já vím. Já jenom jsem chtěl zkusit, jakože jasně, že to byla cesta, ale mě zajímalo, jako, existuje intuitivní způsob, jak to dělat tak, jak to vždycky bylo možný snadno? Jakože třeba jít jenom na můj homepage? Jakože, nebo jenom rozkliknout logo, protože tak to vždycky bylo možný. A my to zintuitivníme tím, že musíš kliknout párkrát navíc, není to super? V tom mi začal strašně srát Facebook, když začali dělat to svoje Creator Studio, nebo co to bylo. Ten video manager, hrozný, nesnáším to. Tak. Earning based goals, community based goals. Your goals are based on how much you earn on Patreon, anebo your goals are based on how many patrons you have. Jako takhle, ve finále, pointa možná je, že bych ty goaly měl buď zrušit, anebo nějak zobecnit. Protože to, co já jsem sem kdysi dávno napsal, je hovadina, jo, reálně. To je prostě, časem se ukázalo, že to nedává smysl moc, že to je neudržitelný. Patrik a otevřít se novým myšlenkám. Old man yells at cloud. Cože to tady mám, to je $500. S tím už se dá pracovat, budu moci investovat více peněz do terénní práce, rozhovorů s odborníky a natáčení v relevantních lokalitách. Databanky videí, hudby, fotografií, článků i studií, které každé video podsouvají na jinou úroveň, jsou tímto pokryté. No, buďme realisti, těch $500 pokryje tak tu druhou část, no. Jako databanky toho, co si platím a předplatný a všechny tyhle ty věci ohledně softwaru, no, jako asi jo. To, že $500 má nějaký jako vliv ještě na terénní práce, jako můžeme se tvářit, že jo, no. Což jako nejhorší je, že to já stejně dělám. To znamená, že... Mají tady ty goaly vůbec bejt? Co byl druhý za $1000? V tomto bodě jsou fakta udržitelná tak, že se jim mohu věnovat opravdu naplno. Pořádné video každý měsíc je jistota. Yeah, that's not how it works, man. Patrik v minulosti, to byl tak naivní člověk. Co si myslel, že udělá 20-minutový fakta? Co? Kde jsou tvoje hodinu a půl dlouhý dokumenty, kámo? Co jsi o sobě myslel, když jsi začínal, tyjo? To byl totiž přesně ten Patrik, co dělal ty první fakta vítězí, že jo? 20 minut, 18 minut, 28 minut, A vydávali asi jednou měsíčně, no, to je pravda. No, tak... Jde o to, že... Já mám pocit, že tady to je potřeba skrejpnout. Ale podívejte se, $1500, jo? Nejsem na to sám, v tomto bodě si mohu dovolit alespoň částečně spolupracovat s dalšími lidmi, které mi zlepší výzkum, grafiku a postprodukci videí. Well, no, že jo, ve finále. Protože já jsem stejně to udělal, takže když to bylo potřeba, tak jsem prostě zaplatil člověka, třeba když jsme se bavili se Severkou nebo takhle, že tady už prostě byla potřeba grafika. A s tím, že jako těch $500 navíc, to je, no jako, tak ceny nefungují na trhu, že jo. Takže pointa je, že tady to všechno je bullshit v podstatě, nebo jako není bullshit, tady to je legitimní. Databanky videí, hudby, to je všechno, to by mělo někde zaznít, ale možná ne v nějakým goalu, jako. Možná by to stalo za to udělat nějaký spíš community-based goaly, který by byly o tom, hele, když vás bude tolik, uděláme nějaký sraz. Nebo něco, ale ve finále bych chtěl udělat sraz i bez toho. Takže, co je pointa, jako, já chápu, že to je pro lidi, já musím přemýšlet trochu marketingově, protože když musím přemýšlet komunitně, tak si ty věci stejně uděláme, když budeme chtít. A lidi mě budou podporovat, když se bude líbit ta práce, ale tak nefunguje marketing, že jo. A mě nebaví nad tím uvažovat tím způsobem, který samozřejmě funguje. A některé je třeba aktualizovat. Za starého Patrika bylo líp. Yep. Za Babiše vydával Patrik videa co chvíli, teď za Fialy ještě nevyšlo. A počkej, za Fialy vyšly fakta, jako. Kámo, klidně hormon, Martine. Vyšla dutá země, ne? To už byl normálně Fiala. Nevím, co máš. A možná i Facebook dokonce vyšel za něj, nebo ne? To bylo tak nějak kolem těch voleb. To je dlouho nic teda, no, ale... A hlavně technicky vzato, víš kolik videí vyšlo za toho? Víš kolik videí vyšlo za Fialy? Počkej. Ty vole, já ti dám.
Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, dvanáct, dvacet, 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 tři, dvacet, čtyři, dvacet, pět, dvacet, šest. Minimálně 27 videí na Instagramu. Tady jsem nebyl 100 let, tyjo. Je, já nemám ban, to je cool. Tady máme kolik? 2, 4, 6, 2, 2, jo, dvě jsou smazaný, okej. Okay. Raz, dva, tři, čtyři, 24, 5, 6, 7, 8, 28 videí na TikToku. Když se řekne jo, jako, prostě shit. To byl prostě fail z faktického hlediska zdrojovýho. Faktického zdrojovýho. Já jsem o tom mluvil v nějakém streamu a rozhodně mám v plánu udělat stream, kde detailně rozeberu ty chyby. Ty problémy s tím videem. A já jsem ho nechal listnutý, i přestože jsem s ním nesouhlasil. Právě proto, aby sloužilo jako bait pro lidi, co jsou jinak, co mě očekávají jako nějakýho sluníčkářskýho protirusa a nejenom zjistili, že já ho obhajuju, že jo. A cituju RT a tak, a sada. Tak jsem ho bral jako bait pro lidi, aby si řekli, hele, když tady ten člověk jako to má takhle, tak možná s těma konspiračními teoriemi to nebude takový, jakože všelijaký, že jo. A v některých případech se to skutečně ukázalo podle komentářů, že to mělo nějaký efekt, ale tady ta zlá taktika, kterou jsem využil, už nebyla udržitelná v světle invaze. Takže tak. Ty si ho stáhnul, hej, vzpomínal si tohle na toho, jo, v pohodě, Ivane, to se stane. Někdy by ses na stránky mohl sepsat kořenářů etický kodex. Etický kodex. Jak zní kořenářův etický kodex? Jste na minu takhle bokem, očkej. Kořenářův etický kodex. Pravidlo číslo 1. Kde máš kurva zdroje? Chci říct, tak. Zdravím vás, pojďme to projet, jo, tady pěkně večera, to můžu přiblížit trochu, ne? Tak. Zdravím vás, jmenuji se Patrik Kořenář a na YouTube vytvářím pořad Fakta vítězí. Well. V něm rozebírám z pohledu fakta zdrojů nejen populární konspirační teorie, ale také mediální kauzy, události, citlivější témata, u kterých je obtížné dopatrat se jejich původu a najít o nich relevantní informace. A jo, takže to bude chtít jako velký revamp, když se na to koukám. To je vyloženě text, který jsem napsal, když jsem zakládal Patreon. V tom roce 2017? Mým cílem je poukázat na rozmanitost a složitost dnešního mediálního světa, nabídnout divákům způsob, jak se v nepřebraném množství informací alespoň částečně orientovat. Naučit se ověřovat si a porovnávat zdroje, nepodléhat hoaxům a celkově se zlepšit svou mediální gramotnost. Jako, jo, ok. Nemám patent na pravdu, pořad Fakta vítězí stavím na vlastních zjištěních a žurnalistické praxi, kterou jsem mimo jiné získal v redaktorských a redaktorských pozicích v posledních 8 letech. Well. A. Už to je 10. Verite se to updateoval dost dávno. Do videí promítám svůj pohled na to, jak nejlépe s informacemi zacházet a vyvozovat z nich závěry. Jo, to je docela transparentní. To intro bych chtělo jinak. A jelikož rešerše informací na každé video, jeho natáčení zpracování trvá řádově desítky hodin. Minimálně, kámo. Desítky hodin, ty vole. Budu velice vděčný za ty vole. Jsou stovky hodin vůbec relevantní? OK. Budu velice vděčný za jakýkoliv finanční příspěvek, který by umožnil investovat do tohoto projektu více času a posouvat postupně jak jeho produkční kvalitu, tak četnost. Jeho produkční kvalitu, tečka, na čestnosti se rebílej tesák. Zcela upřímně. Proto bych se chtěl dostat do bodu, kdy budu video... Ne, do toho se fakt nechci dostat. Měsíčního video je... Ne. Nebo jako, hele, jaký k tomu máte vztah, lidi? To mě docela zajímá vaše zpětná vazba. Protože já už jsem se fakt dostal do bodu, kdy radši na tom utopím mnohem víc času, ale budu s ním trošku spokojený. A vím, že to je na hovno v současném světě a bojuju s tím hrozně dlouho. S tím, že prostě lidi potřebují postovat co nejčastěji, že lidi jsou zvyklí hned to mít. Ale já si s tím chci jako dávat čas, abych do toho proniknul a já mám pocit, že to je prostě věc, kterou se budu přijde nově. A tady ty první dva odstavce si nejsem úplně jistý, tady ty se mi líbí. Možná bych tam mohl přidat ze zkušenosti nějaký věci, do kterých skutečně investuju, že? Takže možná to jako víc, to by ale mohlo být i v tom intro videu. Že bych natočil vyložený intro video.
který by bylo o tom, hele, já jsem tenhle, dělám tohle a můj proces vypadá takhle, vaše peníze by šly sem a možná by to bylo fakt dobrý udělat vyloženě cíleně. Samozřejmě nějaký sexy edity na začátku, nebo tak něco, nevím jak z fakt teda udělat sexy edity, ale... by to mohli přispět, že by se to mohlo jako potenciálně trošičku mít šiřitelnost i mimo. Ale... možná to intro video fakt má význam... kdo jsem... co dělám... 3 body a kam půjdou vaše peníze. Což jako já jsem trochu zmínil v tom videu... já jsem na to měl video, že jo, v podstatě, když začalo být členství na YouTube. Tak já jsem udělal video... který tu teď nevidím. Tady. Členství Patreon a proč to bez nich nejde. 5 minut. Čiže se schválně podíváme to. Řešíte aktuálně spod... ne, vole, Patrik Kořenář hodně peněz máte, neřeší ceny energie. Všichni víme je. Ne, nevíme. Patrik Kořenář a dnes vás vítám u takového kratšího speciálního videa, které se týká věci, kterou jsme vlastně nikdy pořádně neřešili. Leden 2020. A sice toho, jak je tady ten kanál. 20. leden 2020. Well, co se v tom roce mohlo posrat? Já nějak nevím. ...financovaný, z čeho vlastně žije. Jak pravděpodobně víte, tak já tady na svém kanálu vytvářím doslova dlouhá videa, která se týkají faktického rozboru různých konspiračních teorií, mediálních kauz a tak dále. Mám tady sérii, která se jmenuje Fakta vítězí a občas natočím nějaké jiné video, které se týká různých zajímavostí kolem mediálních manipulací, například deepfakeů. Samozřejmě, jak ta videa jsou dlouhá, tak... máš takovou zvláštní dikci trochu, to jo. Trvá docela dlouho je vyrobit, takže nevydávám tak často, řekl bych skoro, že vydávám docela zřídka a většina té práce není vidět, je to research různých témat, research. Je to scénář, natáčení, editace a tak dále. Na většině videí mám zapnuté reklamy, ale právě proto, že vydávám málo a ta zhlédnutí nejsou tak vysoká, tak si dokážete představit, že ty příjmy z reklam jsou dost malé. Aby se mi ta videa vyplatilo aspoň trochu dělat, tak spoléhám už 2,5 roku, protože tady ten kanál už mám skoro 3 roky, na Patreon. Honzo, díky moc za donate, nevím, proč se mi neukazuje tady, či já se otevřu, dej mi sekundu, já se otevřu Streamlabs. Děkuji, viděl jsem něco z biorezonancí teda, to jsou věčný otázky, to. Budeme třeba dělat nějaké premiéry a vy budete chatovat, zároveň dostanete přístup nějakým novým emotikům. Zároveň tam jsou takové bonusové odměny, které se liší podle toho, jakou formu té podpory zvolíte. V tuhletu chvíli tam je přístup k informačnímu, řekněme takovému backstage feedu přímo na YouTube. Druhá forma odměny je jednoměsíčně speciální livestream pro lidi, co mají tady ty odměny. Oh really? Jo, protože tam nebyli skoro žádný lidi, proto jsem to nedělal. To je takový, je tam jeden člověk na té odměně. To musím změnit. To je píčovina. A třetí, ta nejvyšší odměna, to je vlastně vaše jméno na konci každého pořadu. Právě to, jo, to dělám. Lidí, kteří mě podporují na Patreonu. Teď ta důležitá věc, kdybyste náhodou mě teda skutečně chtěli finančně podpořit, a ještě tak nečiníte, tak ten rozdíl mezi Patreonem a YouTube členstvím. Finančně bych řekl, že se více vyplatí Patreon, protože on sám si z té částky, kterou vy mě pošlete, bere pouhých 5%. Yep. Postaví nějaká daň a řekněme, že víc peněz přijde mně. Zatímco YouTube si bere 30% z toho členství. Yep. Ale vím, že mnozí vás se mě ptali, jestli mě nelze podpořit jinak než přes ten Patreon, protože třeba nemají. To je v tom videu tak nějak všechno, takže přes tu stránku, tak každopádně přímo pro vás je dělané tady to členství. Je to v podstatě jednodušší. To jsou teda ty 2 způsoby, jakým mě tady v tu chvíli můžete podpořit, za což jsem vám strašně moc vděčný, protože skutečně bez vás by to pořádně nešlo. Prostě by to bylo finančně absolutně neudržitelné, abych musel dělat jiné věci. Ti, kdo mě sledujete na různých sociálních sítích, nebo na kanálu Zvědátoři, nebo na Twitchi, všechny linky dávám dolů do popisku, tak jste pravděpodobně postřehli, že já jsem měl docela problém s demonetizací mých videí. Většinou to bylo proto, že jsem řešil nějaká nevhodná témata a algoritmus to rozpoznal jako nevhodné ke zpeněžení. Není nic lepšího, když jste rádi, že vydáte jednou za 100 let fakt, video, nemusíte vědět nutně fakta, a docela solidní příjmy ohledně poměru k jiným ziskům z YouTube šly ze superchatu. Kdy lidi přišli na premiéru, posílali superchaty a bylo to oh fuck yeah, ty vole, aspoň něco se vyplatilo. A vy to nahrajete, je to připravený a je to demonetizovaný. Co to znamená pro superchaty? Žádný superchaty.
Takže vy máte premiéru, je to v demonetizaci, čeká to na rozhodnutí. Mezi tím přijdete o hromadu prachu a v lepším případě vám YouTube řekne, jo, je to v podě monetizovatelný. Víš? Super! A ty... fucking hell. Takže to, co musíte dělat, a já jsem to už udělal u posledních dvou videí, bylo, že to musíte nahrát dopředu. Posledně dřív, než děláte premiéru, aby se bohové YouTube jako neusmysleli, že najednou to prásknou, že jo? A když vidíte, že to je v pohodě, tak pak teprve naplánovat premiéru. Což jsem se naučil the hard way, teda. Bylo to například chemické útoky v Sýrii. To je pro kouk šmelinář, kverty. Válka v Sýrii, kterou jsem dělal několikrát. Byla to Dětlová výprava, což bylo vlastně moje nejdelší video, které mi trvalo půl roku. A před chvilku to bylo i očkování. A těch videí je samozřejmě víc. Video o deepfakeu bylo také demonetizované. To je pořád. Vlastně, jelikož chci dál dělat ta témata, která dělám, a jsou do určité... Jde to? Jaký je sdílení? Já vůbec nevím, jestli to jde.
Máš nastavený CZK jako user? Ježiš, to je dost možný, ale... Tady je pravda, že tady jsem v anonymním okně, v tu chvíli to bere lokalizaci, že jo? Nejsem přihlášený, tak to asi bere lokalizaci, že jsem v Čechách. Tomu jako rozumím. Asi ta hloubka tetování ho zachová? Já předpokládám, že ten pigment toho tetování, ten ingoust, tam prostě zůstane nezávisle na obměňujících se buňkách, no. Ale pravda je, že je to zajímavý, že člověk by očekával, že s odměnou těch buněk bude docházet k nějakému jako, nějaký disperzi toho pigmentu, že jo? Nějakému rozkladu, ale to já už nevím, protože... Jo, bral bych to tak, že se prostě předá, jakože že se akorát třeba na nový buňky nebo zůstane mezi nima, ale tu mechaniku neznám. Inkoust tetování není ve vrstvě podkůží, která se obnovuje. I v tetování časem slábne, aha. To znamená, že on je v té vrstvě, která se neobnovuje. A musí se obnovovat i tak. Jo. Tetování jsou velké částečky kovu, které neumí buňky rozložit, neustále na ně útočí takzvané makrofágy, ale ty částečky jsou moc velké na to, aby ho rozložili. Děkujem. Vítečně. Takže tam kolem tvoří nový buňky, ale ten kov tam zůstává. Sweet. No vidíte. Dobře. Ještě si sem dám intro video a co... cover foto. Vítám svou rozměry, aspoň 1600x400. Knowledge is power. O! Dersle! Gratuluji ti k darovanému přeplatnému. Díky, Verko. Děkuji ti. Takhle se tady rozdává, tyjo, vidíš. Studente. Už se ti to vyplácí, už se ti to vyplácí, ty tvoje znalosti. Tak jo. Takže tam to video oříznout a tady možná trochu, co ještě, tady to jsem zkrátil. Mým cílem je poukázat na rozměnitost a složitost dnešního mediálního světa a nabídnout divákům způsob, jak se v nepřebraném množství informací aspoň částečně orientovat. Aha, otázka je, to už je skoro moje práce spíš v přednáškách a streamech, než ve faktech. Protože jestli něco, tak fakta mají spíš už ten element... Je tam furt ten můj přístup k tomu, kde jsem to našel a tak, ale už to je víc story. Teda se zaměřuje spíš už na ta fakta, než na to, jak jsem k ním dospěl. Jak jsem je vyhledal a tak. A už to není vlastně o tom, že naučit se ověřovat, jako spíš o tom... A tak jsem odhalil starověký manuskript, který jsem si nechal tady přeložit a pak jsem udělal rozhovor s odborníkem, což není něco, co bude někdo dělat, že jo? Ale jako furt ta pointa to má být, no. Ta pointa tam furt je. Naučit se ověřovat a porovnávat zdroje, nepodléhat hoaxům, Na hoaxy se rebílí tesák, takže ty dáme pryč. To je akorát trigger slovo stejně. Naučit se ověřovat si a porovnávat zdroje a celkově zlepšit svou mediální gramotnost, jo, to je lepší a už jenom takže mým cílem je poukázat na rozmanitost a složitost dnešního mediálního světa a nabídnout diváku, ne dnešního, obecně mediálního světa asi, a nabídnout divákům způsob, jak se v nepřebraném množství informací alespoň částečně orientovat. Moc dlouhá věta. Možná to dává smysl, by byla. Naučit se ověřovat si porovnávat zdroje a celkově zlepšit svou mediální gramotnost. OK, co ten úvod. Zdravím vás. Když se Petr Kořenář na YouTube vytvářím pořád fakta vítězí. No jako jo. Zatím je to furt fakta vítězí, takže to asi nechám, ale pak by to chtělo nějak trošku předělat tady tu část. V něm rozebírám z pohledu fakt a zdrojů. V něm dělám hloubkové... V rámci něj vytvářím hloubkové rozbory. Nejen populárních konspiračních teorií. Také mediální.
nejen populárních konspiračních teorií, ale také mediálních kauzů, kterých je obtížné dopatrat se jejich původu a najít o nich relevantní informace. A jako, jo, ale ještě furt to není on, čo? Takhle to zatím savenu, zhruba to funguje, je to rozhodně vypovídající víc než ta první verze. A tam to pak teda editnu to video a... No, okej, je to trochu lepší, no. Pár měsíců jsem si platil jeden Patreon a v březnu psal oznámení, že konečně Patreon povolil platbu v korunách a že konečně ubude konverze u předplatitelů a prý i u něj, tedy asi dostává koruny a dolary. Aha. Za dva týdny praxe v nemocnici ani koruna, ale u kořenáře taková privilegia. Když tě neplatí zdravotnictví, musíme my. Respektive Veverka tady v tom případě. Veverka a Twitch, tak. Teda vlastně oni to nevyplatí, že jo, ale... Můžeš mít od značek. Dali tím nemocnici od značek, nerostle. Ne, že bychom tě vyloženě platili, že jo. No dobře, OK. Takže intro video je jasný, podívám se co s tím cover fotem. Merch je long term goal, intro text už jsme upravili, ale ještě doladit si sem dám. Ale upravený to je. Chci udělat earning based, pokud mě něco nenapadne, nebo vás něco nenapadne, co bude použitelný, tak goaly teda budou takhle. A teďkon ještě potřebuju ty, kde se to dělá? Kde se dělají... Kde se dělají týry? To není ono. Kde se dělají týry? Vážně tady není nastavení týru? Nebo jsem slepej? Proč tady vždycky byly týry včetně goulů? Proč to měněj tak, aby to nebylo intuitivní? Proč? Edit benefits? Vále. Jak to říct? Můj obsidán je kurva cenej. Jakože abych dal někomu za $10 náhled do mýho obsidianu, teď to nemyslím zle, ale to je můj treasure trove, že jo, informační. Jako náhled jo, nějaký jo, rozhodně, ale nechtěl bych nazdílet svůj obsidian. To se mi nelíbí upřímně. Rád to s váma projedu na streamech, to mi nevadí, ale jako představa, že celou tu věc někomu jako dám. To nějak se mi nelíbí. To je takový jako prodat svoje know-how do jistý míry. Jako samozřejmě to není o tom celý, jo. Samozřejmě jenom může přijít tam obsidem na místo tušku, ale... Ale jako takhle, principiálně ten nápad není špatný. Jak ho zrealizovat tak, aby to nebylo přímo na sdělení obsidianu? Principiálně je to dobrý nápad. Jak to udělat jinak? Scénář. Co scénář? Ach, to je o ničem takový. Ale nějakou původní, něco, co je backstageový, prostě nějaká původní verze scénáře, nebo nějakou věc, která je s tím spojená, nějaký item, něco, nebo nějaký draft. Něco jako z produkční části, ideálně třeba digitálního. Co by se dalo třeba vytisknout a nějak podepsat, nebo jako dát tomu nějakou poznámku, nebo... Skripta k epizodě. Nebo nějakou část poznámek ohledně tématu, co řešíš. No, něco takovýho, no. Samozřejmě otázka je, co to bude dát teď, čo?
počet odměny víc výše, ono už to nefunguje vlastně, že to je pod sebou ty odměny. Oni by byly pod sebou, ne? Takže víc výše úplně nefunguje. Když ale jako... to je. Čau Morte. Patriku, vlas to půjde na dračku do roka, budeš plešatý. Pravdou je, že moje vlasy nabývají na ceně každým dnem. Jak to dopadlo, skoupí lampičky? Já jsem kupoval lampičku. Co vůbec nepamatuju? V jakém kontextu jsem kupoval lampičku? Jsem úplně zmatený. Už o mě víte fakt než já věnitě zapomínám spoustu věcí. Dobře, takže tíry dáme... 10-dolovej tír dáme... Backstage share. 12 měsíců top tier. Rovná se něco. OK, to je všechno dlouhodobě dobrý. Jo, a zelená pečka, to jsem ještě nekoupil. To jsem ještě nekoupil, protože jsem... To ještě nechtěl dělat, no. To je možná s rostoucíma cenami bych ale měl, co? Když budou být rozhodnační experimenty moc drahý. Já už vím, no, myslíš somavedik, no, samozřejmě. To jsem ještě nekoupil. Dobrý point. Měl jsem to nějak nahlídnutý v nějakém bazoši. Ale pak mi došlo, že bych měl asi koupit originál a pak mě to začalo štvát, že bych měl utratit spoustu peněz za hovadinu. Protože ty peníze, co jsem tehdy vybral, tak to bylo na... Když bylo to na ten low tier? A akce měsíce, wow, co tam je? Přívěšek zdarma a poradenství zdarma. Kate, vy to vždycky tak trikne, jenom to vidím tohle. Jaký přívěšek, to je ten, to je ten kompaktní bykou, nebo co je za přívěšek? Je to něco jiného? Ježiši, už jenom, já už vidím jenom tu větu, ty vole. Otevírá se mi kudla v kapse. Somovedik uran je frekvenční zářič, který eliminuje negativní vlivy ve vodě a prostoru a tím je harmonizuje. Zítko a průz, ty vole. Od 26.5.21 nám novela zákona o regulaci reklamy na zdravotnické prostředky nedovoluje blíže specifikovat a popisovat vliv našich přístrojů na člověka. Takže to harmonizuje vodu a prostor. Jesus. Naštěstí mám video, ve kterém je velice dobře shrnutý, co to dělá, ty vole. Já se vždycky zaseknu toho samovědoku, mě to prostě fascinuje, já se nemůžu pomoct. Oni se fakt zaměřili na tu vodu, co? To jsou normálně takový sráčové, to je neskutečný. To je absolutně fascinující. Jak pružnej umí být zmrt, když chce. Sorry za to slova, já asi nemám lepší slova pro to. Já se snažím neklít, když to není zbytečný. Když to je... Snažím se neklít, tečka. Ale občas to je tak... Prostě ještě pár let zpátky, tady bylo úplně něco jiného, úplně něco jiného. A oni se fakt vysnou jenom kvůli vyhlášce na to, že to zaměřejí na vodu. To je... A mají videa lidí, co říkají, jak je to blahodárně léčí, vole, jak to zabíjí patogeny všude okolo, jak se cítí líp, protože to... Takže proto i Zítko jede ten svůj bullshit teďkon s těma fénama do vody, čistě jenom proto, že nemůže říct, co to dělá lidem, jo. Kvůli té vyhlášce, aby nedostal... sodu od cuklu nebo od čojky. Já se vždycky bavím tady tím, do jistý míry, je to frustrující. Dle vědeckých poznatků vše živé a neživé vibruje na určité frekvenci. Ne. Jednotlivé kameny uspořádané v různých kombinacích ruší negativní vlivy patogenů, geopatogenních zón, elektromagnetického záření z mobilů, Wi-Fi, Bluetooth, dálkových ovladačů a další elektroniky, které vyprují v určitém frekvenčním rozmezí. Já to četl 100krát a vždycky mě to pobaví. Ne, to není pobaví, to je zoufalej smích. Frekvence za samovediku dosahují 30 metrů všemi směry. Pro maximální dosah samovediku je ideální umístění mimo hliníkové podklady a minimálně 0,5 metru od elektrospotřebičů.
Takže máte doma rušičku, ale ty přístroje furt fungujou. Protože Magic Reasons, vole. A 17 500 za draghokamovou rušičku, která nefunguje. Jako na jednu stranu prostě ano, a je kurva geniální business model. Na stranu druhou fuckem, ty vole. Neskutečný. Neskutečný. Jsem v klidu, jsem v klidu. Co je ten další, co je ten, co dáme tomu týru? Soma Vedic to nebude. Víš něco o té takzvané hře, u mě známe jako rap game, o jejím vlivu na každodenní společnosti? V Americe byly 70. a 80. let celebritami této hry, jako Ramirez, Dahmer či Manson? A jako něco mi to říká, ale že bych chtěl o tom jako poreferoval, to ne, člověče. Typu, že v roli vysokoškoláka budeš mít doplňující informace. To teď nevím, hele. Já je psal výrobci toho fénu o nějaké studia, zatím jsem nic nedostal. To je překvapení, co? Kolikrát jsme psali výrobcům a tady těch buzzmaků a lidem, kteří zatím stáli, a kolikrát jsme dostali odpověď? Já to vím velice přesně. 0 odpovědí jsem dostal. 0. My jsme vůbec tady neměli zabíhat do nějakých depresí, vole, z toho, jak to vůbec, jak to nemá vůbec smysl tady ty věci, ale spíš do toho, co dáme lidem za to, že se na to budou koukat. Víme, že je cenej, já bych z toho Obsidianu vyříznul vždy téma zrovna vydaného videa, i když chápu, že to možná bude oser, a dal bych na to klidně i vyšší cenovku. Třeba od toho za 20 doláčů, jo. Okej. Okay. OK. A ono by to možná šlo nějak kompilovat, tyjo. Ale to už by asi za mě musel dělat, že bych si s někým poradil. Kdo by vzal ty moje poznámky a udělal z nich třeba nějaký fact sheet, jako supplementary information takový. A ideálně klidně vytištěný, víš co, aby to bylo v nějaký vazbě. To já vím, že s každým tím nápadem roste nějaká jako časová náročnost a tak, ale hele, já nevím, jo, speedballing, zatím jsme u tady toho, v tuhletu chvíli já nevím, co mi tam dát. Mám tam dát, hele, sorry, teďko nemám odměnu. Něco vymyslím, ale teďko prostě nevím. Já tam dám zatím backstage. Ale to už je v té pětce. Jakoby sdílení poznámek z rešerše. Zatím takhle obecně. Sdílení poznámek z rešerše tématu, jako velice obecně, nezní to úplně sexy teda, ale na sdílení poznámek z rešerše tématu v nějaký formě. V nějaký formě. Video o den dříve, ty vole. Víš, jak já operuju, jo? A video o den dříve je na hovno, protože pak nemáš premiéru. A upřímně pro mě je premiéra docela velká věc z finančního hlediska, když to není demonetizovaný video. Protože často lidi přijdou a jako posílají super chaty a tak. Který sice ano, část do YouTube, ale furt to je docela takový event a rozdělit ho. Jako vím, že to někteří lidi dělají, nevím, jestli to je úplně dobrý pro mě. Je umělej hype trochu, bych řekl. A co jenom pro ně udělat jednou ročně meeting, kde se s tebou může normálně lidi pobavit a dát si pivo. Ale víš co, Murdoku, to je právě ono. Já bych chtěl, aby to nebylo elitářský. Já si strašně rád potkám s lidma, co prostě chodí na streamy a jsou subové třeba a neposlali mi nikdy nějaký velký donate, jo? Nebo prostě kdo jsou věrný v komunitě, nebo koho zajímají stejné věci. Já nechci dělat nějakou elitářskou skupinu lidí, kteří mi poslali peníze, ale samozřejmě, že zároveň chci nějakým způsobem ocenit lidi, kteří mi ještě navíc ty peníze posílají. Jenom si nejsem jistý, jestli touhle formou. Jo, nějak mi to není, nejsem s tím úplně komfortní. Když jsme si dali třeba ve zvedátorech ty tři jména těch nejčastějších donatorů na adrezy, když jsme pak jezdili, že jo, závody s cyklomaratonem a tak, to by přišlo cool.
Ale dělat jako selected few skrze darovaný peníze. Jo, jako na jednu stranu, když se potkám s člověkem, který mi daruje hodně peněz, já se strašně rád s ním potkám a pokecám a strašně rád mu budu dávat svůj čas. Jenom si nemyslím, že je dobrý to jako, necítím se komfortně s ním to podmiňovat. Jo, že jako ty mi pošle peníze a to je záruka toho, že se spolu uvidíme. Jo, jako asi by to fungovalo, ale já jsem furt člověk. Tetování týr. Už si nevím, právě skvělý formát, strohý text už není no. Ne, já jsem to nemyslel na strohý text, já jsem to myslel vizuálně upravit. Že vizuálně třeba do nějaký jako upravenýho pěkně vizuálně fakt cheatu, víš? Jakože, že by to nebylo strohý, ale bylo by to jako upravený jako třeba nějaká publikace v uvozovkách. Ale říkám to, na to by si musel někdo sednout a udělat to do za A, by tomu dal ten čas, ale za B by třeba i viděl líp fonty a nějakou grafickou úpravu a takhle. Že měli jako každý fakt tak knížečku takovou, jestli mi rozumíš. Ale to už by byla škoda dávat jenom pár lidem. Já nevím, ty vole, já tady to nejsem dobrý prostě. Mě tady to nejde. Já to zatím nechám takhle, a zatím to nechám takhle obecně, ale principiálně mně se to líbí s tím obsidianem. Mně se to líbí. Jenom uvažuju, jak to využít. Téma volím si tebe, ještě musíme změnit název teda. Změníme to na odhal mi své vědění. Ne, něco takového, pojďme spibolovat, šup. Fakta do toho. Co tam bude? Ilumináty tam tahat nechci. No, jestli to vyhrá taky ne. Takže mohl bych udělat nějaký tier, kde by bylo $50 a bylo to něco ve smyslu Soros Hadr. Takový jako fun tiery, kde by byly jako fakt nesmyslné částky. Za nějakou nesmyslenou odměnu. Asi ani nechceš se k tomu vázat, nechtěl bych platit nebo být placen kvůli setkání. No, v podstatě. Téma. To není, ale bude to na sdílení poznání zřešit tématu, takže jak to nazvat? Vědění páně Kořenářovo. Poznámky, ne. Poznámky magistra Kořenáře. Ne. Pod pokličkou. Za oponou. Pod pokličkou. Poznámky pod pokličkou, to zní kvůli, že to má 3 péčka. Poznámky, Patrikovi poznámky pod pokličkou, ale to je takový hrozně poznámky nejsou úplně sexy věc do názvu. Pod pokličkou vědění, ne. Feedpick za 100 éček. Come on, man. Kdo jsme, prestituti nebo co? Pod pokličkou. Jak to byl to, jak to měl Šimka Grossman? Plý pytel problému Šimka Grossmana, tak trochu jinak. Akorát to bylo, když jim lidi psali, že? Dosti plné připomínky. To zní skoro jak, to zní jak nějaká věc z něčeho, jako co by napsal Prečet, nebo respektive překlad český. A podpokličkové poznámky, zákulisní poznámky, pod Ježiši, Patriku, buď kreativní trochu. Kde je tvoje kreativita, krucino? Patrikovou podpokličku. Takhle jo, Ne, to tam nemůžu dát, jo. Patrikovo PP, aká Patrikovo PP, jo. Proč nás to vede furt stejným směrem tady ty návrhy? No me gusta, muchachos.
Ty, já jsem se na to moc zasek možná. Zákulisní tajemství. Z nějakého materiály s omezeným přístupem. Jo. A zase je potřeba to vymýšlet tak, jako dostane to vždycky nový patron. Nebo ten, co už to dělá nějakou dobu. Asi by to mohlo být vždycky pro někoho, kdo má 10 nebo 20 dolarů třeba předplatný. Ale pak je otázka, jestli chce jako art, může dostat v podstatě dokoliv, můžou si ho lidi rozesílat. Takže možná by to měl být vložen nějaký tisk, že jo? Nebo přece říkáš display, nějaký fyzický předmět. No. Takže v podstatě je takhle, no, to je teda v tom úžasný stav. Ty základní věci, hele, tam padly, zrušil jsem ty stupidní goaly, zrušil jsem tady tu blbost u toho týru, dal jsem ta věc, která je realizovatelná, upravil jsem původní text a to byl ten nejdůležitější věc, to byly ty nejdůležitější věci, co bylo třeba udělat. Pak zapřemýšlím ještě nad tímhle, nad vyššíma týrama, nad potenciálním goalem a to video s editnou, ale to vím, že tam chci tamto, to bylo dobrý. Takže hele, něco se pohlo. A logo je pro grafika. No. Tak jo no, okej. Okej. 5 hodin, ty vole. Jako zcela upřímně, já mám za sebou regulární pracovní šichtu. Takže asi udělám, víte co udělám? Dáme si chvíli... Ježiš, Patriku, mluv. Stream. Sunless Sea.